Dámy a pánové, dobré ráno. Vítejte na veřejné debatě k Národnímu plánu obnovy. S Národním plánem obnovy vás seznámí celá řada dnešních řečníků a úvodní slovo bude mít vicepremiér a ministr průmyslu, obchodu a dopravy Karel Havlíček a jeho náměstkyně pro hospodářskou politiku a podnikání Silvana Jirotková. A já poprosím pana ministra o slovo. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás všechny pozdravil. Jsem moc rád, že se můžeme potkat alespoň touto formou, virtuální formou. A dovolte, abych nastínil základní východiska plánu obnovy. Víte, že to je velmi sledovaný dokument. Je to do značné míry plán, který musí reflektovat reformy v rámci postcovidového období. A je to plán, který musí být v souladu s našimi vizemi, s našimi cíly, s tím, čeho chceme v následujících letech dosáhnout. Je to plán odolnosti, je to plán, který by nám měl pomoci vyvést nás z doby, která je velmi komplikovaná nejen pro nás, ale pro i ostatní evropské země. Nebylo úplně jednoduché tento plán sformulovat a je třeba si vždycky uvědomit to, že ho musíme dávat do kontextu i s ostatními zdroji, které můžeme čerpat, ať už v rámci Evropy, anebo i částečně z lokálních zdrojů. Proč to říkám? Jenom v rámci Evropy máme v následujících přibližně 7 letech, ale ono je to 7 let plus ještě nějaké období poté, tak se bavme, dejme tomu, do roku 2030, k dispozici téměř 1 bilion korun. A mám roušku, takže nebyl tam milion, bilion. To znamená, je to 964 miliard korun, které jsou připraveny stran Evropské unie a přijdou v horizontu nejdéle 10 let do České republiky. Říkám to proto, že se jedná o klasické strukturální fondy, jedná se o fondy typu REACT, jedná se o diskutované Just Transition zdroje, případně samozřejmě o plán obnovy. Je třeba na plán obnovy nahlížet v kontextu těchto zdrojů, protože každý z těchto zdrojů má trochu jiný účel a je dobré vždycky, když se vyhodnocujeme, co kam dáváme, to sledovat i z úhlu pohledu toho, aby to bylo optimálně využito. To znamená, není možné vyseknout jenom Národní plán obnovy a říci si, tak tohle to vypadá zajímavě, ale chybí mi tady více toho, protože je docela možné, že třeba se to objevuje ve fondu REACT, který je daleko optimálnější nebo lepší třeba pro jiné účely. Takže je vždycky důležité to posuzovat v kontextu. A nezapomeňme, že se nejedná jenom o tyto zdroje, ale máme zde například ještě modernizační fond, který do značné míry rovněž se kryje s celou řadou našich požadavků v těch následujících letech, zejména s ohledem na dekarbonizaci a podobné. No a to je dalších 100 až 150 miliard korun, které můžeme vyčerpat. Takže bavíme se zde o zdrojích v hodnotě 1 bilion až 1,1 bilion korun. Takže toto vždycky doporučuji, aby jsme porovnávali. Další věc, která je samozřejmě strategická a důležitá, je, aby to bylo v kontextu s tím, co vlastně chceme, kam míříme, jaké jsou vize naší země. Toto není rovněž úplně triviální věc, protože Národní plán obnovy není ekonomickým plánem. Je to plán reforem, je to plán, který by měl podpořit infrastrukturu nejenom v těch čistě počitatelných oblastech, těch ryze ekonomických nebo řekněme finančně vyjádřitelných ve smyslu benefitu, ale jsou tam i věci nebo oblasti nebo komponenty, chceme-li, v oblasti odolnosti zdraví, v oblasti základního výzkumu a tak dále. Čímž vlastně říkám, že celou řadu oblastí, které pokrývají pochopitelně rezorty, ministerstva, mají své vize, mají své plány. Můžeme hovořit například o inovační strategii Česká republika země pro budoucnost, což je z našeho pohledu klíčová vize České republiky v oblasti posílení v digitalizace, v oblasti posílení výzkumu, v oblasti posílení polytechnické výuky a podobně. Máme zde koncept strategie digitální Česko, která se naplňuje. Když se podívám třeba do mých rezortů, máme zde politiku dopravy 2030, podobně politiku vzdělávání 2030. A to jsou běžící dokumenty, o které mimo jiné i se opírá Evropská komise, která logicky nám k tomu musí dát zelenou. A tyto dokumenty mají svoje vize, mají svoje ambice, mají svoje cíle. Můžeme diskutovat, co je na nich lepší, co je na nich horší, to je pravda, to je vždycky, ale v každém případě je to něco, co existuje a je třeba si z toho vždycky vzít to, pokud možno nejlepší, a to promítnout do vize Národního plánu obnovy.
Další pochopitelně klíčová věc, ze které musíme vycházet, a je to zcela zásadní východisko, jsou požadavky Evropské komise. Ty jsou striktnější, než tak, jak to vypadalo v úvodu, protože většina z vás asi ví, že jsme v situaci, kdy musíme splnit 37% ambicí nebo cílů, které jsou zaměřeny nejen na ekologii, ale, nebo řekněme zelenou ekonomiku, ale doslova od písmene na nástroje, které pomohou splnit klimatické cíle, což je trošku rozdíl vůči tomu, jak jsme třeba k tomu přistupovali ještě před půl rokem. Ta pravidla jsou dost striktně nastavená a není jednoduché se v těch komponentách do nich vejít, ale k tomu řekne určitě více paní náměstkyně Jirotková, která odpracovala opravdu obrovský kus práce na tom a s desítkou nebo s desítkami dalších pracovníků tento plán připravila. Druhý požadavek, který je už jednodušší ve smyslu naplnitelnosti, ale pochopitelně rovněž v tom se hrává naprosto zásadní roli napříč komponentami, je požadavek digitalizace, což bylo 20%. Takže to jsou hlavní parametry komise, které ale samozřejmě se potom rozkládají do celé řady dalších požadavků s tím spojených. Samozřejmě máme zde požadavky desítek zájmových skupin, sdružení, počínaje klíčovými aktéry hospodářské politiky, jako je tripartita, jako je NERF, ale jako jsou další svazy, asociace, komory, zájmová sdružení. Zdaleka nejenom aktéři ekonomického života, ale i aktéři v oblasti kultury, aktéři v oblasti sportu, aktéři v oblasti zdravotnictví, v oblasti vědy a tak dále. To znamená, museli jsme a rádi jsme představili jednotlivé komponenty a diskutovali jsme to skutečně s desítkami a desítkami subjektů. Chápeme to, že ne každý se vždycky ve všem našel. Je pochopitelné, že všichni to vnímají jako vizi, pokud se o tom bavíme čistě v té formální diskuzi, v momentě, kdy se začne rozpadat na jejich partikulární zájmy, tak každý v tom vidí prostě svoji oblast, svoje odvětví, svoje členské firmy a tak dále. Takže v tu chvíli pochopitelně, nebo členské organizace, v tu chvíli samozřejmě začíná velká diskuze, aby byly naplněny ambice těch jednotlivých aktérů veřejného života. Což samozřejmě vede vždycky k tomu, že nemůžeme splnit úplně všechny požadavky. Takže my děkujeme za tu diskuzi. Musím říct, že i když jsme se kolikrát velmi tvrdě dohadovali nad tím, co tam má či nemá být, tak stále jsme drželi tu hlavní linii. To znamená nerozkouskovat to a nedostat se do situace, že vyjdeme sice každému vstříc a možná svým způsobem každý odejde od toho stolu celkem spokojen, ale ve finále se nám to rozpadne prostě do stovek různých projektíků, které ve své podstatě neuškodí, ve své podstatě pomůžou možná různým odvětvím a oblastem, ale ve finále na nenaplní tu celkovou vizi. Ať už se budeme bavit o posílení konkurenceschopnosti v oblasti přidané hodnoty, která musí být opřena o výzkum, která musí být opřena o inovace, vizi v oblasti digitalizace, v oblasti prevence zdraví a tak dále, anebo třeba chytré dopravy. Takže toto všechno samozřejmě v tom sehrávalo svoji významnou roli. Pochopitelně není to jenom o zainteresovaných subjektech v oblasti neziskovek, svazu a zájmových sdružení, ale je to o rezortech, je to o ministerstvech. To znamená, to je ve finále ta platforma, na které se musíme na vládě dohodnout, to znamená, vláda to musí odsouhlasit a vláda to neodsouhlasí, pokud se k tomu nevyjádří pozitivně drtivá většina členů vlády. A já bych byl rád, aby jsme se na tom shodli jednohlasně. I to samozřejmě nikdy člověk nemůže definitivně dopředu predikovat, ale jsem rád, že jsme s naším koaličním partnerem nakonec určité kompromisy udělali a v tuto chvíli to odešlo do mezirezortního připomínkového řízení s tím, že na tom panuje v naprosté většině koaliční shoda, za což jsem skutečně velmi, velmi rád. Samozřejmě jsme to diskutovali a prezentovali na půdě Senátu, parlamentu, v jednotlivých výborech senátních. Shodou okolností dneska za hodinku začíná hlavní plénum sněmovny, kde to je jako mimořádný bod a budu to opětovně představovat a obhajovat před poslanci. Tím výsledkem je to, že zde máme 6 klíčových pilířů, které jsou v oblasti digitalizace nebo digitální transformace, fyzické infrastruktury a zelené tranzice, vzdělávání a trhu práce, výzkumu, vývoje a inovací, zdraví a jeho odolnosti a v
určitá institucionální podpora spojená s podporou podnikání jakožto reakce na COVID-19. Detaily vám k tomu řekne paní náměstkyně. Z mého úhlu pohledu je to plán poctivě připravený, je to plán, který je prodiskutován, je to plán, který není litím do betonu. Kdokoliv, kdo se podívá do jednotlivých komponent a nedívá se na to čistě jenom marketingově, ve smyslu prostě za každou cenu si najít nějakou kritiku, tak vidí, že investujeme do chytrých řešení, do chytrých technologií, do něčeho, co dává smysl a do něčeho, co je spjato nejenom s rozvojem, ale je spjato s tím, kam míříme. A to je země založená na vzdělání, země založená na technologiích spojených s průmyslem, země založená na chytré dopravě, země založená na inovacích. Jsem přesvědčen, že toto všechno se v tom v rozumné míře prolíná. Nebyli jsme schopni víc říct úplně všem, to je pravda. Vždycky si tam někdo najde prostě svoji oblast, kde by si představoval, že by to mohlo být ještě lepší. Na druhou stranu vždycky doporučuji všem, aby před tím, než začnou třeba to posuzovat z toho svého úhlu pohledu, se podívali i do těch ostatních plánů, které se připravují. Znovu říkám, máme tady další téměř bilion korun, který bude, ať už z rozpočtu v národních, evropských, ale který bude do značné míry paralelně sloužit k tomu, aby jsme mohli čerpat zdroje i na jiné oblasti. Já myslím, že z mého úhlu pohledu je to v tuto chvíli asi vše. Nechci brát ostatním jejich témata. Budu rád, když tady s vámi ještě nějakou dobu budu. Přibližně za 3/4 hodinky budu muset odejít, ale poprosím spíš teď moje kolegy, aby představili detail. Děkuji. Děkuji panu vicepremiérovi a poprosím o slovo jeho náměstkyni ministra průmyslu a obchodu pro hospodářskou politiku a podnikání Silvanu Jirotkovou. Dobré dopoledne, dámy a pánové, i ode mě. Já vás všichni srdečně zdravím a děkuji vám, že jste si našli čas a děkuji, že máte zájem o problematiku Národního plánu obnovy. Musím konstatovat a moc děkuji panu vicepremiérovi za ta úvodní slova, už toho mnohé řekl přede mnou, takže budu mít jednodušší práci. A musím konstatovat, že ten zájem je opravdu velký o Národní plán obnovy. Nevím, jestli to je dáno tím, že je charakterem nový. Je to nový zdroj, nový typ zdroje, na který jsme tady nebyli úplně zvyklí a který Evropská komise, Evropská unie se na něm shodla v létě minulého roku a má být reakcí vlastně na to, co se děje nejenom na krizi, ale i na potřeby Evropy, potřeby jednotlivých členských států. A myslím si, že v tomto úhlu pohledu náš Národní plán obnovy zcela jistě splňuje toto zadání. My jsme se tady dneska sešli v kruhu známých tváří, ale i neznámých tváří. Vidím spoustu z vás, vidím jména, s kterými jsme se již potkali, se kterými komunikujeme již od právě toho léta minulého roku, i déle samozřejmě nad jinými tématy, abychom se seznámili, abychom měli prostor i v širším kruhu diskutovat o tom, co v Národním plánu obnovy je, co by tam třeba mohlo být nějak jinak. Pan vicepremiér zdůraznil, že ten plán je teď v mezirezortu. Já bych úplně ještě úvodem chtěla říct, že ta práce na něm v každém případě nekončí. Je to materiál, který bude ještě procházet úpravami, bude procházet diskuzemi jak na národní úrovni, tak na úrovni evropské a my stále ještě diskutujeme i s Evropskou komisí. Děkuji samozřejmě také a především řečníkům, kteří přijali pozvání, aby spolu s námi představili svůj pohled na Národní plán obnovy, ať už na ten, který jsme připravili, anebo na to, co by v něm třeba mělo být a není to tam. A můžeme potom diskutovat, jestli je to jinde, anebo jestli to není ničím, žádným jiným zdrojem pokryto. Děkuji paní generální ředitelce Dagmar Kuchtové ze Svazu průmyslu a dopravy, že uvede vlastně svůj pohled svůj svazu a obecně podnikatelů na Národní plán obnovy a na ty komponenty, které se týkají především a směřují především k podnikatelům. Děkuji panu předsedovi Josefu Středulovi z Českomoravské konfederace odborových svazů, který představí samozřejmě úhel pohledu spíš zaměřený na zaměstnance, občana. Také nás svým slovem k Národnímu plánu obnovy doprovodí pan
Pan primátor Miroslav Žbánek, místopředseda Svazu města a obcí České republiky, je primátorem statutárního města Olomouc. Jemu děkuji za účast. A v závěru, teď myslím těch řečníků, kteří jsou zde pozváni dneska, bude i pan prorektor Radim Polčák z Masarykovy univerzity a bude hovořit o pohledu na vzdělávání, nejenom to vysoké, vysokoškolské, univerzitní a na vědu, ale i se dotkne pravděpodobně regionálního školství a toho, jakým způsobem je regionální školství zahrnuto. Já si pak dovolím velice stručně ještě shrnout to, jakým způsobem dále budeme pokračovat v těch přípravách a v jednáních a co nás čeká vlastně v dalších měsících, po případě letech. Ale bude dostatek, doufám, i času na to, abyste mohli klást své otázky přímo zde prostřednictvím platformy Teams. To znamená, budete moci se hlásit do diskuze, budete mít prostor se zeptat a my budeme reagovat. Chtěla bych poděkovat samozřejmě pan vicepremiér, mu děkuju, že zhodnotil mou práci, ale zdaleka to není jenom má práce a práce tady týmu na Ministerstvu průmyslu a obchodu. Národní plán obnovy je záležitost, která je velmi mezirezortní. Jsou zapojeny všechny rezorty s výjimkou Ministerstva obrany a já děkuji kolegům, kteří pracují od léta s námi a jsou to opravdu desítky kolegů na těch jednotlivých rezortech, kteří připravují a detailně doplňují všechny cíle, milníky a všechny parametry, které Evropská komise v tom národním plánu od nás očekává. Budou zde s námi také, nebo jsou zde s námi také již připojeni, takže pokud budete mít dotazy, které budou směřovat svým charakterem přímo odborně do těch jednotlivých komponent a předpokládám, že tak bude, že to nastane, tak poprosím i kolegy z těch jednotlivých rezortů, aby zareagovali. Nejsem tady tedy na to dnes sama, byť to tak vypadá, kromě samozřejmě pana vicepremiéra. Tak, co se týče, a já věřím, že vidíte už teď tu prezentaci, proč vzniká Národní plán obnovy, to pan vicepremiér velice dobře shrnul a také to, že je to pouze jeden z těch zdrojů, které budeme mít k dispozici. Národní plán obnovy pro Českou republiku jako členský stát znamená přibližně 172 miliard korun v těch příštích 5 až 6 letech, které dostaneme formou grantů. Nad to si Česká republika může vzít ještě dalších 405 miliard korun ve formě půjček a my zvažujeme, že nějakou část, a o tom bude i politická diskuze a probíhá již, si vezmeme ve formě půjček, abychom zrealizovali co možná nejvíc těch požadavků, které máme a těch priorit, které jsme identifikovali napříč všemi gescemi a oblastmi v Národním plánu obnovy. Aby Česká republika mohla čerpat z té facility, z toho nástroje pro oživení a odolnost, musí, stejně jako ostatní členské státy, připravit tento národní plán obnovy. Evropská komise a ta příslušné nařízení toto dává jako podmínku a stanovuje celou řadu parametrů, celou řadu podmínek, které musíme splnit. Není to jenom to, že musíme se zaměřit na digitální projekty v konkrétním procentu z celkové alokace, a to je těch 20%, a na čistě klimatické projekty, které přispívají k řešení klimatických cílů, těch 37%, ale je tam spousta dalších podmínek a vychází to mimo jiné také z doporučení, specifických doporučení, které Evropská komise dává jednotlivým členským státům na pravidelné bázi každý rok a my musíme respektovat ta doporučení z posledních 2 let, takže i tato se odrážejí v Národním plánu obnovy a je to velmi, velmi pečlivě a řekněme přísně řešeno ze strany Evropské komise, zda to opravdu řešíme v tom Národním plánu obnovy, pokud ne, tak zda to řešíme jinde. Musíme svým způsobem naplnit ty požadavky a nejedná se pouze o investice, ale jedná se samozřejmě o řadu reforem, které je potřeba udělat a my je reflektujeme v Národním plánu obnovy. Ta legislativa, která to celé zarámuje, tak je samozřejmě schválena, členské státy se na ní shodly. Je dlužno říci, že byť se ten plán připravuje od přibližně srpna minulého roku, tak ta legislativa vešla v platnost až v druhé polovině února tohoto roku. Takže i proto vlastně vy jste měli příležitost se seznámit s tím plánem v posledních týdnech, teď myslím s těmi jeho, řekněme, předfinálními verzemi. Teď šel do toho mezirezortu ještě ve stavu, kdy my opravdu pilujeme některé požadavky ze strany toho nařízení a tím pádem Evropské komise. Co se týče
té vize, té naší vize, to znamená to, co my chceme. My chceme, aby Česká republika byla opravdu odolná a konkurenceschopná. A tuto vizi jsme promítli do toho Národního plánu obnovy a troufnu si říct, že tuto vizi, ten Národní plán obnovy, ne, že může pokrýt, ne, že může jen díky Národnímu plánu obnovy tato vize vejít vlastně stát se skutečností a udržet to, co už Česká republika má, ale určitě všechny ty věci, které jsou obsaženy, toto splňují. Naší misí, a to je také důležité, a můžete si to ostatně i přečíst, jak v tom Národním plánu, tak zde na prezentaci, je nejenom vyvést českou ekonomiku z krize, pandemie, postpandemické doby a akcelerovat jak tu digitální, tak tu zelenou tranzici, ale obecně zvýšit ekonomickou prosperitu, konkurenceschopnost naší země, produktivitu, efektivitu, odolnost, proto je tam samozřejmě zakomponována i ten prvek odolnosti zdravotnictví. Udržet zaměstnanost, ale samozřejmě zaměřit se i na efektivitu státní správy a i ta digitalizace se do toho hodně promítá, aby státní správa fungovala co možná nejefektivněji, aby občané z toho měli co možná největší prospěch a nejmenší energii strávili na komunikaci se státní správou. Samozřejmě budování znalostní ekonomiky. To je vize a mise, kterou jsme se snažili a věřím, že se nám podařilo včlenit do toho plánu jako celku. Velice stručně bych chtěla okomentovat, jak probíhaly ty přípravy, jak probíhaly fáze jednotlivé. Začali jsme v srpnu, jak jsem zmínila, ta práce všech těch kolegů na jednotlivých rezortech navázala na přípravu hospodářské strategie, kterou už jsme řadu měsíců předtím připravovali ve spolupráci a byla doplněna tato jakoby hospodářská strategie samozřejmě o ty prvky odolnosti a o ten aspekt covidové krize. Takže proto i to zdravotnictví a ten pilíř samotný, který je věnován zdravotnictví, ale i nejenom to, ale i sociální aspekty, které v Národním plánu obnovy jsou taky velmi, velmi řekněme, zdůrazněny. V původní vlastně verzi těch příprav se nám sešlo projektů a vlastně aktivit na příští roky až v téměř za 1 bilion korun. My jsme samozřejmě museli pracovat s těmi, které jsou realizovatelné v tom čase, který nám Národní plán obnovy a ten nástroj pro oživení a odolnost dává. A podařilo se nám to vlastně seřezat v uvozovkách asi na 282 miliard. A to byl obnos, to byla celková částka, se kterou jsme šli v úvodu do Evropské komise a pan premiér vlastně hned první den, kdy Evropská komise přijímala národní plány od jednotlivých zemí 15. října představil východiska, teprve východiska toho národního plánu obnovy Ursule von der Leyen, paní předsedkyni, a dále už začaly i oficiální jednání konzultace s Evropskou komisí. Tyto konzultace pokračují, byly intenzivní během podzimu, teď samozřejmě jsou také, protože se snažíme finalizovat ten plán. A kromě těch konzultací směrem k Evropské unii, k Evropské komisi, kde vznikla speciální task force na toto téma, tak jsme intenzivně, ne začali, ale intenzivně rozjeli diskuze s vámi, s odbornou veřejností, s různými asociacemi, svazy na platformách, ať už řekněme shrnujících, to znamená, že měli jsme diskuze, kde bylo přes 100 lidí připojeno v jeden okamžik, ale i v užších kruzích, ať už se to týkalo územních partnerů, nebo se to týkalo environmentální problematiky. Bavili jsme se i s menšinami, s jejich zástupci, bavili jsme se s charitativními institucemi a dalšími. Logicky ne všechny jsme mohli uspokojit a to už také pan vicepremiér zdůrazňoval. V tuto chvíli tedy běží, diskutovali jsme i na platformách výborů senátních a sněmovních. V tuto chvíli běží ta fáze už řekněme schvalovacího procesu, do jisté míry minimálně na té národní úrovni, o tom takto můžeme hovořit. Probíhá do 23. dubna, probíhá meziresortní připomínkové řízení, kdy máte samozřejmě i vy mnozí možnost se vyjádřit přímo takto formální cestou, ale přijímáme i samozřejmě připomínky mimo tento oficiální kanál, řekněme. Pak samozřejmě zapracujeme co možná nejpečlivěji ty připomínky, které od vás získáme v rámci toho rámce, který je stanoven samozřejmě primárně tou částkou, kterou nelze příliš překračovat. Následně
bude plán projednán vládou a bude odeslán do toho oficiálního schvalovacího procesu Evropské komisi. Evropská komise má z časového pohledu 2 měsíce na to, aby se k němu vyjádřila, aby ho schválila případně a posune ho dál Radě EU a my předpokládáme, že to finální schválení by mohlo proběhnout v letních měsících, řekněme v srpnu, předpokládáme, že by tak mohlo opravdu nastat, pak proběhnou nějaké formality ve smyslu uzavírání dohody mezi Evropskou komisí a členským státem opravdu, kde se zavážeme, protože to je to, co Česká republika dělá. Zavazuje se, tím národním plánem se zavazuje k tomu, co si do něj dá, že to opravdu uskuteční a podle toho Evropská komise bude posuzovat splnění toho plánu a bude refundovat ty prostředky ve velké většině zpětně až poté, co těch cílů a milníků dosáhneme. To je důležité, protože to je to, co ten charakter vlastně dělá novým, to znamená, není to standardní kohezní zdroj, je to zdroj, který je potřeba velmi pečlivě vyargumentovat do posledního eura, do poslední koruny, proč to a to, co my v plánu předkládáme, stojí tolik a tolik korun, z čeho jsme tak dohodili, zda máme referenční projekty, zda s tím máme svoji zkušenost a zda je to opravdu reálná částka. Toto všechno je záležitost, ze které nás Evropská komise v uvozovkách zkouší. Co se týče komponent Národního plánu obnovy, věřím, že jste měli prostor se s nimi seznámit, nepůjdu příliš do detailu, určitě bude prostor potom v rámci vašich dotazů. Jedná se však o 6 pilířů, jedná se o pilíř digitální transformace, přímo zaměřená, ale ta digitalizace se odráží i v dalších pilířích, není čistě koncentrována v Národním plánu obnovy v tom jednom pilíři, ty digitální prvky jsou i jinde. Fyzická infrastruktura a zelená tranzice jako druhý pilíř je část, která je zaměřena hodně směrem k těm klimatickým cílům a k jejich dosahování, ale ne výlučně. Třetí pilíř mluví sám za sebe, vzdělávání a trh práce, problematika jak regionálního vzdělávání, tak vysokoškolského univerzitního vzdělávání, adaptace na digitální dobu, řekněme, adaptace na to, aby, a nejenom s ohledem na tu krizi, na to, že děti sedí doma a učí se formou online přenosů a mnozí z nich nemají dostatek prostředků, respektive nemají ty prostředky na to, aby se mohli připojit. A ten plán odráží i tyto aspekty. A to nejenom z pohledu, řekněme, hardwareu, ale z pohledu toho připojení také, protože je tam velký důraz i na vysokorychlostní připojení, a to nejenom škol, ale obecně bílých míst v České republice. Věnuje se tento pilíř i modernizaci služeb zaměstnanosti a obecně rozvoji trhu práce, rekvalifikacím, dalšímu, respektive celoživotnímu vzdělávání. Čtvrtý pilíř instituce, regulace, podpora podnikání je záležitost, která se hodně zaměřuje opravdu na státní správu, na zvýšení její efektivity, ale také na podporu státní správy směrem například k územním partnerům. Je zde systémová podpora veřejných investic, tak aby například města, obce byly připraveni na to realizovat konkrétní projekty. Můžeme se podívat, pak samozřejmě následují pilíře výzkum, vývoj, inovace, což je velmi důležitá komponenta, jak pan vicepremiér zmínil, navazujeme také velmi intenzivně na inovační strategii 2030. Poslední pilíř, který vlastně do té původně hospodářské strategie jsme doplnili a bereme to jako, že to je velice důležitá záležitost i v oblasti prevence, je zdraví a odolnost obyvatel. Je to záležitost, která nejenom, že reaguje na tu covidovou krizi, ale také řeší konkrétní odborné medicínské oblasti, které jsou tedy mimo jiné řešeny i v tom pilíři výzkum, vývoj a inovace. Vzdělávání, ale také tomu zdravotnictví je v Národním plánu obnovy opravdu věnována velká část, řekněme. Abych vás blíže seznámila s rozdělením vlastně alokace do těch jednotlivých pilířů, abyste si dokázali představit ne na těch konkrétních číslech, co se komponent týče, ale té celkové alokace, zde můžete vidět to rozdělení podle pilířů. Je určitě zajímavé, ale je malinko zavádějící, proto poprosím kolegy, aby přešli rovnou k rozdělení jednak podle plnění těch cílů primárních, které nám Evropská komise dává, a to je zelená a digitální agenda. Toto je častý dotaz, jakým způsobem, v jakém rozsahu plníme
v Národním plánu obnovy tyto dvě politiky, nebo jakým způsobem přispíváme k těmto dvěma politikám. Splňujeme těch 37% a pokud bychom je nesplnili, tak samozřejmě musíme upravit ten Národní plán tak, aby to opravdu bylo v pořádku. Digitální cíl, těch 20% v tuto chvíli jsme překročili a máme té digitalizace tam víc. Ostatní samozřejmě jsou prvky, které nemají, nebo jsou to komponenty aktivity, které nemají ani digitální, ani zelený aspekt nebo klimatický aspekt, tak těch je tam samozřejmě celá řada. Máme pro vás připraveno ještě detailní rozdělení, abyste se mohli podívat, jak oblast, která vás prioritně zajímá, je zastoupena z pohledu té, řekněme, detailnější granularity toho, jakým způsobem ten plán je zaměřen nebo kam je zaměřen. Vidíte, že je velmi heterogenní, co se těch oblastí toho působení týče. Z pohledu infrastruktury je zde zastoupena samozřejmě významně doprava, ale nejenom doprava, ale mobilita, čistá mobilita, nejenom, řekněme, e-auta, dobíjecí infrastruktura, i záležitosti, které se týkají například dalších alternativních pohonů, železnice, to její elektrifikace a další věci. Životní prostředí má samozřejmě své místo velmi, řekněme, taky intenzivně, protože přispívají také k těm klimatickým, řekněme, procentům v tom celkovém součtu. Můžete vidět samozřejmě tu prezentaci, budete mít k dispozici, my ji uložíme na web plánobnovy.cz, takže budete mít možnost se seznámit v detailu i s těmito čísly. Pro koho je Národní plán obnovy určen? Já věřím, že pro Českou republiku a pro její občany všechny. Každý by se tam měl najít a každý se tam najde, o tom nepochybuji. Národní plán obnovy občanům zpřístupní nebo umožní spoustu věcí. My jsme vypíchli z těch jednotlivých pilířů to, co považujeme za dobré příklady, aby si obyčejný smrtelník, řekněme, představil, co tedy z těch 172, respektive 190 miliard pro něj bude. Digitalizace státní správy je to něco, co zní velmi obecně nebo technicky, ale co se občana týče, tak by měl mít opravdu jednoduchý přístup a jeden přístup pro komunikaci se státní správou, a to nejenom z pohledu technického, ve smyslu, že bude sedět doma, nebude muset chodit na úřady, ale nebude muset ani opakovaně zadávat své údaje, protože nejenže se při přihlášení do portálu občana ty jeho vlastně údaje bude mít rovnou načteny, ale také nebude muset komunikovat s jednotlivými úřady samostatně, ale ty úřady budou schopny si sdílet ty informace prostřednictvím centrálního centra služeb vlastně mezi sebou a nebude nutné tím pádem trávit tolik času. Vysokorychlostní připojení internet 5G, to je záležitost, která velmi citlivě nebo citelně se dopadne na občany také. Ochrana přírody, čistší ovzduší, konkrétně kotlíkové dotace budou zastoupeny i zde v Národním plánu obnovy. Čistá doprava, prostředí, které bude kolem nás, dobíjecí stanice pro elektroauta, čistější, kvalitnější, bezpečnější železnice, včetně přejezdů železničních, bezpečnější doprava obecně, jsou zde zastoupeny i cyklostezky, cyklotrasy. Zvýšení bezpečnosti v dopravě je velkou prioritou. Hovořila jsem už detailněji o vzdělávání, o té oblasti, tak aby vzdělávání i online formou bylo zpřístupněno i těm, kteří jsou znevýhodněni, kteří nemají dostupnost ať už k tomu internetu nebo k přístrojovému vybavení. I toto je prvek, který se promítá do Národního plánu obnovy, ale jsou s tím spojeny samozřejmě i výukové materiály. Je potřeba si uvědomit, že nejenom ten počítač je to, co a ten internet je to, co propojí tu školu s tím žákem, ale je potřeba, aby jednak učitelé byli schopni digitálně zvládat tu výuku, ale aby k tomu měli také metodiku, aby měli příručky, aby děti měly učebnice v digitální podobě, aby to celé mohlo fungovat. A to je nejen spousta práce, ale samozřejmě to znamená i nějakou investici. A je to celková reforma v tom digitálním vzdělávání, která se musí uskutečnit. Mluvila jsem již také o dovednostech obecně celoživotním vzdělávání. Pilíř 3 bude mít tedy dopad nejenom na
rekvalifikace spojené s krizí, protože je jasné, že některé segmenty budou muset být nahrazeny jinými segmenty. Ta krize změnila svět, to je potřeba si říct. A i dovednosti některých lidí budou muset být rozšiřovány a nejenom z pohledu, řekněme, průmyslové revoluce 4.0 a digitálních dovedností, které potřebujeme všichni. Tento pilíř třetí dopadá pozitivně i na trh práce ve smyslu například většího přístupu žen k práci. Je tam věnováno poměrně velká částka na dostupnost předškolní péče, na jesle, školky, tak aby byly dostatečně kapacitně pro v České republice pro děti, aby bylo umožněno, že nám teda tím pádem jít do práce. Takže zase z pohledu občana další věc, která tam celé jistě má své místo. Kyberbezpečnost, boj proti korupci, obecně bezpečnost, zvýšení efektivity státní správy, to jsou věci, které jsou obsaženy i v pilíři číslo 4. Moderní technologie, věda, výzkum, inovace, bez pochyby nejenom v oblasti lékařských věd bude mít pozitivní dopady na veřejnost. Co se týče pilíře 6, já budu ráda, když na to budete mít také dotaz, protože i kolegové z Ministerstva zdravotnictví jsou tady dnes s námi a velice rádi odpoví na vaše otázky z pohledu toho, čemu bude věnována pozornost v rámci 6. pilíře. Co se týče podniků, také se zde najdou, a to nejenom v oblasti digitální, v oblasti toho celoživotního vzdělávání, respektive zvyšování digitálních dovedností. Plánujeme, a je to umístěno v plánu obnovy, i podporu podnikání pohledem nebo prostředkem finančních nástrojů. Posílíme Českomoravskou záruční rozvojovou banku, která bude mít tím pádem prostor poskytovat malým a středním podnikům více úvěrů a dalších nástrojů kvazikapitálové podoby. Orientujeme se i na kreativní odvětví, nebo ten pilíř je zaměřen také na kreativní odvětví a samozřejmě i pilíř výzkum, vývoj, inovace v podnicích je velmi důležitý z pohledu nejenom přístupu k inovacím, ale i spolupráce s univerzitní sférou pro podniky a tak dále. I obce si tam najdou samozřejmě své. Je tam územní dimenze vlastně v Národním plánu obnovy obsažená v mnoha pilířích a myslím, že jejich výčet tady není kompletní. Jedním z důležitých aspektů, a troufnu si říct, že to je něco, o čem jsme diskutovali, a Ministerstvo pro místní rozvoj velmi intenzivně apelovalo na to, aby tato komponenta byla součástí, je zvýšení připravenosti obcí, měst, krajů na projektovou nejenom přípravu, ale samozřejmě na ty investice. To znamená prostředky, které pomůžou obcím připravovat investiční projekty, a nejenom z pohledu finančního, to znamená, aby na ně měli dostatek prostředků v té fázi přípravy, ale také z pohledu poradenství, z pohledu odbornosti. Takže toto považujeme za jednu z inovativních reformních záležitostí, které si myslím a po diskuzi s územními partnery mohu potvrdit, že velmi přivítají. O dalších aspektech vysokorychlostním internetu, ostatně i ty jesle, školky, ale také domy s pečovatelskou službou. To jsou další příklady investic, které budou probíhat v tom území a tím pádem se velmi citelně projeví a budou pozitivní i pro obce a další územní partnery. Tak, já se blížím ke konci svého vystoupení. Zde jenom pár kontaktů, které můžete použít, pokud budete s námi chtít komunikovat a budeme za to rádi i po této veřejné diskuzi, veřejné debatě. Ještě jednou bych chtěla poděkovat kolegům za jednak přípravu a za to, že participují, a teď myslím kolegy z rezortu, a jsou tady stejně jako já k dispozici následně i pro diskuzi, která proběhne po vystoupení našich čtyřech řečnících. Děkuji. Já mnohokrát děkuji náměstkyni ministra průmyslu a obchodu pro hospodářskou politiku a podnikání Silvaně Jirotkové. Když bych jenom shrnula, tak zásadní věc, kterou řekla, je, že v Národním plánu obnovy se najde úplně každý, jak občané, tak podnikatelé. A teď už bych předala slovo generální ředitelce Svazu průmyslu a dopravy Dagmar Kuchtové. Vážený pane ministře, vážená paní náměstkyně, vážení hosté, děkuji všem, dobré ráno. Já bych chtěla v úvodu svého vystoupení velice poděkovat a ocenit práci Ministerstva průmyslu a obchodu,
protože dát dohromady takovýto dokument z různých koutů naší ekonomiky a společnosti je opravdu nadlidský úkol. Jak se na to dívá Svaz průmyslu a dopravy? Pro nás, přestože pan ministr říkal, že to není ekonomický plán, ale plán reforem, což samozřejmě chápeme, my to ale vidíme především z toho titulu, že to je nástroj na odolnost a obnovu jako ekonomický plán a stejně velkou váhu nebo skoro stejně velkou přikládáme také oblasti vzdělávání. Z tohoto titulu je pro nás klíčové, jak velkou roli tady bude mít soukromý sektor, protože on je vlastně, a doufáme, že bude nástrojem té obnovy a jeho obnova a odolnost bude znamenat v podstatě i přínos z hlediska příjmu lidí a státu a tím pádem i vyšší odolnost celé ekonomiky. Doufáme tedy, že se podaří ještě i v rámci toho mezinárodního připomínkového řízení některé naše podněty zohlednit, protože zatím ten podíl soukromého sektoru je necelých 20%. My jsme tedy zvolili na začátku, jak měla paní ministryně, někdy v loňském roku cestu ze zdola. To znamená, shromáždili jsme zhruba 100 konkrétních investičních projektů zaměřených primárně na zelenou tranzici a na digitalizaci. 18 návrhů programu a 40 dalších námětů. A chtěla bych říct, že to nebylo jenom z ohledu na finance, ale chtěli jsme skutečně do toho vložit i naše know-how, naše cíle, i vlastně cesty, jak splnit ty milníky. Ta cesta, která se zvolila, je to asi logické do jisté míry, tak je cesta politických rozhodnutí, takže na začátku jsme z toho byli trošku děšení, ale je pravda, že se řada těch problematických komponent, které se, když to řeknu, tedy ošklivě pozbírali z jednotlivých rezortů nebo části těch komponent, tak byla upravena. To, co je tedy hlavní, už tady zaznělo, digitální transformace, zelená tranzice, Green Deal. Digitální transformace je jednou z klíčových věcí a nakonec ta současná krize covidová ukázala význam, jaký to má. Pokud máme správné informace, tak například sousední Německo chystá obrovské investice do digitalizace soukromého sektoru, takže myslíme si, že bychom neměli v tomto zůstávat pozadu. Co se týče zelené tranzice a Green Dealu jako takového, tak to jsou samozřejmě velké příležitosti, ale všichni víme, že to budou obrovské náklady, zejména pro zpracovatelský průmysl a v nejbližších 30 letech v rámci plnění klimatických cílů se pohybují v bilionových hodnotách. Tak určitě bude potřeba to nějak detailně spočítat. Tento problém nemůže samozřejmě vyřešit, jak už tady zaznělo, Národní plán obnovy pouze, i když některé sektory v tom obsaženy jsou, ale ten zpracovatelský průmysl, který v podstatě bude pro něj, to bude největší výzva, tak nemá svoji přímou komponentu pro zelenou tranzici v Národním plánu obnovy, což nás trochu mrzí. Stále vlastně postrádáme, i když chápeme, že to je obtížné vyčíslit, ale konkrétní vyčíslení toho podílu prostředku, který půjde na skutečnou obnovu a rozvoj ekonomiky pro podnikatelský sektor, jak jsem zmiňovala, z našich odhadů to vychází méně než 20%. Také bychom rádi viděli tu komplexní matici, protože také tady zaznělo v vystoupení pana ministra, že celkově bychom mohli získat nejenom tedy z tohoto programu, ale z operačních programů Modernizačního fondu a dalších téměř bilion korun. Vzhledem k tomu, že je obtížné se skládat matici, když nejsou ještě známy ty celkové alokace, ale aspoň nějaký odhad bychom skutečně potřebovali, aby mohla probíhat další debata, vlastně, co bude možné, na které oblasti využít. Hovořilo se také v té diskuzi kolem NPO o
ustavení řídícího výboru. Tam požadujeme, aby rozhodně byli zastoupeni a doufáme, že se tedy jednou ustaví zástupci zaměstnavatelů a sociálních partnerů a tím pádem by mohla lépe probíhat ta příprava nastavení programu a výzev s naším odborným zapojením. Pokud jde tedy o ty konkrétní komponenty, tak už tady zaznělo, že klíčovým tématem a jednou z těch komponent je digitální transformace. Tam velice děkujeme za to, že se i na základě našeho tlaku podařilo posílit tuto komponentu. To je samozřejmě velmi pozitivní. Došlo také k posílení alokace v rámci komponenty 2.7 cirkulární ekonomika, recyklace a průmyslová voda. Tam ale vidíme stále ještě trošku podceněnou tuto oblast. Určitě bychom přivítali další navýšení. Největším nedostatkem z našeho pohledu je tedy chybějící alokace na environmentální transformaci zpracovatelského průmyslu. Tato položka, jak už jsem říkala, tam zcela chybí s tím, že se počítá s tím, že by to šlo z modernizačního fondu. Tam ale je na tuto vlastně oblast zpracovatelského průmyslu podle našich informací pouze 20,5 miliardy korun a ty náklady, které budou firmy mít, jsou ve stovkách miliard. Takže tady vidíme problém a firmy z průmyslu, pro který je Green Deal největší výzvou, tak to vnímají velmi negativně, že vlastně nebudou mít v tomto tak velkou podporu. Ráda bych zmínila tu oblast celoživotního vzdělávání. To je pro nás velice, velice zásadní věc, protože jestliže nebudeme schopni mít vzdělané zaměstnance, a to nemyslím jenom na digitalizaci nebo průmysl 4.0, tak těžko budeme ten velice rychlý vývoj stíhat. My jsme vlastně předložili a stále doufáme, že se podaří tento model partnerského řízení celoživotního učení, který jsme vlastně představili společně s Hospodářskou komorou a dalšími partnery, aby byl zařazen jako velice efektivní z našeho pohledu nástroj pro tu oblast celoživotního učení. Ale tak, jak jsme tedy studovali ten podklad, tak dostávající verze dokumentu ani ministerstvo školství, ani ministerstvo práce to nezohlednilo a vložili tam vlastní návrh naplňování těchto aktivit v rámci priority 3.3 modernizace služeb trhu práce. A to je nám velmi líto, protože myslím si, že to je skutečně velice dobře zpracovaný projekt, který by mohl tu oblast celoživotního učení někam posunout. Takže tam věříme, že ještě budeme dále jednat. A ještě bych chtěla vyzdvihnout některé části, které jsou z našeho pohledu velice dobře zpracované, což je oblast aplikovaného výzkumu. Tam jsme měli možnost se podívat na tom upřesnění. Je to velice dobře popsáno z pohledu dlouhodobých reform i konkrétních přínosů. A možná bych zmínila ještě tu subkomponentu průmyslové vody nebo teplárenství a také alokaci na čistou mobilitu. Tam si myslím, že se to projevilo jako velice dobrá spolupráce a ještě jednou bych za to chtěla jménem Svazu průmyslu a dopravy poděkovat a věřím, že se ještě dostaneme k tomu, abychom některé ty oblasti vyladili. Děkuji za pozornost a za spolupráci. Děkuji moc generální ředitelce Svazu průmyslu a dopravy Dagmar Kuchtové a poprosím o slovo předsedu Českomoravské konfederace odborových svazů Josefa Středulu. Přeji vám všem hezky dobrý den. Doufám, že se slyšíme, ale někdo má zapnuté mikrofony, takže předem děkuju. My tu situaci vnímáme v kontextu a já začnu hned s tím kontextem, částečně to naznačila Dáša Kuchtová, a to je ten obrovský problém, jak vlastně máme pohlížet na budoucnost. Jestliže jsme na poslední tripartitě projednávali otázku zelené dohody pro Evropu a vše s tím souvisí, tak pan minister Brabec hovořil o tom, že náklady, které se týkají této tranzice, kdy jsme se zavázali, že do roku 2050 budeme bezuhlíkovou ekonomikou, tak ten náklad, který to bude stát, bude začínat pravděpodobně číslem 10 bilionů korun.
A 10 bilionů korun je částka, která zodpovídá přibližně 7 státním rozpočtům, plným státním rozpočtům, tak, a máme 29 let do konce tohoto období. Takže i kdybychom každý rok dávali půlku z toho, tak už jsme na 14 letech potřeby a to znamená, že nebudeme mít investice na nic dalšího. A my se tady bavíme o částce, která zodpovídá nějakým 170 miliardám, což je vlastně v této souvislosti úplně drobné. A pokud to nebude dobře zacílené, tak ty peníze budou sice ve finále utraceny, ale ta efektivita z toho nebude ve prospěch toho, co potřebujeme. To znamená, jestliže máme takový dlouhodobý a vážný závazek, tak to nelze udělat jen tak, že budeme peníze dělit, ale musíme na to myslet, kam je směřujeme, aby to potom ve finále se spojilo s těmi ostatními. A to je úplně ten nejzásadnější problém. A když si řekneme, kolik máme prostředků Evropské unie na období do roku 2027, tak je to necelý 1 bilion korun. Ale když to dáte do porovnání s těmi minimálně 10 biliony a k tomu, že si stát dobrovolně ze svých zdrojů veřejných rozpočtů nechal vypustit každoročně do asi 220 miliard korun, tak výsledek je, že jsme v deficitu 400 miliard jen za to první 7leté období do roku 2027. Proč říkám o těch číslech? Abychom si uvědomili, kde se vlastně nacházíme. My se nacházíme v docela slušném průšvihu, kdy ta nedostatečnost bude značná a když bychom řekli, že stát ročně investuje nějakých 200 až 300 miliard korun, tak vlastně se nedostaneme na ten cílový stav nikdy. Protože budou potřeby ve školství, budou potřeby v oblasti zdraví, budou potřeby v oblasti vzdělávání a tak dále a tak dále. Takže tady ten první věc, která je před Národním plánem obnovy, tak nemáme dořešen. A to, co řekla paní generální ředitelka, tak my požadujeme dlouhodobě takzvanou matici. My, ta matice znamená, že chceme v tom celém objemu těch prostředků vidět, kam směřují. Protože já nemám nic proti tomu, aby se některé projekty podpořily. Problém však je, a budu parafrazovat paní náměstkyni Jirotkovou, které musím velmi poděkovat i panu ministrovi za spolupráci, protože pravdou je, že těch jednání byla obrovská spousta. Ale problém vyplývá z toho, že my vlastně nevíme, kam směřujeme. My nevíme, jestli z dalších nástrojů, o kterých hovořil pan ministr, jestli tam bude zrovna ten směr. Takže my hovoříme o už několik let o tom, že budeme mít vysokorychlostní připojení k internetu 100 giga plus, ale my jsme z toho neudělali vůbec nic. Nic. My jsme přišli o 14 miliard korun v stávajícím rozpočtovém období, abychom to mohli vystavit. Takže kdybych odpovídal firmám, jako jsem se ptal jedné velké nadnárodní společnosti, co budou dělat, že nebudou připojeni na vysokorychlostní sítě, tak oni mi odpověděli velmi jednoduše, no my si tady postavíme satelit a budeme to dělat přes satelit. Ale to je společnost, která si to může dovolit. Ale co ti ostatní? Takže jestliže teď do toho dám ty megatrendy, které bychom měli sledovat, jako je ne sítě 4G nebo 5G, ale 6G, jako je digitalizace, jako je umělá inteligence, jako je robotizace a digitalizace, tak my vlastně se těm trendům úplně míjíme. A navíc při té nedostatečnosti prostředků ve veřejných rozpočtech, tak vlastně co je předmětem tady toho Národního plánu obnovy v mnoha případech? Vlastně náhrada chybějících národních zdrojů. A to je špatně, protože to potom nemá ten charakter přidané hodnoty v souvislosti s Národním plánem obnovy, ale vlastně náhrada chybějících zdrojů. A paní náměstkyně řekla, že jí těší, a musím říct, že mě také, kolik lidí se o to zajímá, to je nesmírně dobrá zpráva, ale já to teď bohužel musím trošku zrealističtit. Protože Národní plán obnovy je jeden z komponent, která nabízí finanční prostředky na už tak chybějící investiční náročnost, ať už to na úrovni obcí, měst, státu, takže samozřejmě se každý o to zajímá. Ale my jsme společně se zaměstnavateli řekli, že nás zajímá, zda vůbec jsme schopni vyčerpat těch 170 miliard korun. Ne proto, že bychom si to nepřáli, ale proto, že samozřejmě cash flow těch subjektů, které budou žádat o ty prostředky, je narušeno tím, že se ty zdroje vypustily. Takže opravdu je ta situace vážná
rozhodně není dobrá. A nás bude samozřejmě zajímat při tvorbě státního rozpočtu, jaká bude investiční strategie státu minimálně ve střednědobém období a zda se bude multiplikovat to, co teď tady je v těch jednotlivých komponentech. Takže to je pro nás úplně ten základ. Úplně to první, co je před tím vším, bez ohledu na to, že se kolegové na MPO velmi, ale skutečně velmi snažili a dělali velký kus práce. A to, jak se podíváte, a musím poděkovat, že se zveřejnil Národní program obnovy, ta verze z 9.4., je k tomu zřízena stránka, tak to považuji za velmi pozitivní směr. Protože tak mohou všichni, kdo mají byť jen malý zájem, se podívat na to, jak je to v této chvíli komponováno. Já samozřejmě očekávám ještě další změny, ale to, co bylo před malou chvíli řečeno, že se některé státy někde orientují, tak já doplním. Z Německa jdou taky informace o tom, že oni tento národní plán obnovy chtějí použít například na nákup kvantových počítačů. Já jsem si teda u nás nevšiml, že bychom kupovali nějaký kvantový počítač, i když bych si to teda přál, aby byl využit právě v souvislosti s rozvojem. Španělsko třeba šlo úplně jinou cestou, ty prostředky chce použít na vyšší možnost zaměstnání lidí. Ale to jsou samozřejmě, každý stát má svůj vlastní problém, ale u nás mám obavu, že my vlastně v každém z těchto programů, které teď se chystají, tak vlastně chceme v uvozovkách zaplácnout ty díry, které vznikly letitě, kdy na to nemáme finanční prostředky. A to je vážný problém. Ať už to na rovni obcí, na úrovni měst, tak stejně na úrovni státu. Ale přesto všechno bych rád věřil, že ještě využijeme ten čas i v rámci připomínkového řízení, že tak, jak bylo řečeno těch některých věcí, že učiníme ty kroky k tomu, abychom je napravili. Příklad bílá místa, co se týká pokrytí signálu, aby se nám nestalo, že mladí lidé se nám budou vystěhovávat z obcí, protože tam není ani základní infrastruktura, což bohužel v mnoha případech je. Podnikatelé nebudou podnikat tam, kde je třeba pracovní síla, ale jinde, protože tam třeba nebudou naplněny ty předpoklady pro 21. století v oblasti připojení na ty vysokorychlostní sítě a tak dále a tak dále. Takže z našeho pohledu je toho opravdu hodně. Rádi bychom očekávali, že dostaneme dvě ještě analýzy dodatečně, a to je analýza absorpční schopnosti a analýza lidí, kteří toto budou všechno dělat. Protože ti stejní lidé zpravidla budou dělat tak stejně operační programy jako evropské předsednictví a my bychom si chtěli být jisti, že toto zvládne. A nejsem rád ve chvíli, kdy se hovoří o úřednících státu, že jich je takzvaně moc. Ono se to rádo slýchává, ale toto se musí odpracovat, toto se musí zadministrovat, to se musí všechno provést tak, ať je to v souladu s tím, co říká Evropská komise, a nezbývá nám nic jiného, než to tímto způsobem udělat. Takže za odbory my vítáme signál Ministerstva průmyslu a obchodu, že i z důvodu toho, že se blížíme do politické situace, která znamená volby a změnu, možnou změnu vlády, tak jsem rád, že vznikne i řídící orgán, kde budou sociální partneři, protože je to jedno z mála možností a způsobů, jak můžeme zabezpečit i tu institucionální kontinuitu tak, aby nedošlo k revolučním změnám v době, kdy už se má například čerpat finanční prostředky. Takže tolik ten základní vstup za odbory. Děkuju za tu spolupráci MPO, speciálně paní náměstkyni Jirotkové, protože myslím si, že ta práce, kterou odvedli, je opravdu až heroická při všech dalších úkolech, které mají, a to, jak vypadá v této chvíli Národní plán obnovy, je v této chvíli významně jejich práce, je to jejich schopnost a dovednost, takže za odbory rozhodně poděkování a se budu těšit i na názory vás všech a jsem rád, že jste byli a máte možnost k té diskuzi být přizváni a budu rád za tu kritickou notu, kterou věřím tomu, že dneska ještě slyšíme. Děkuji za pozornost. Děkuji předsedovi Českomoravské konfederace odborových svazů Josefu Středulovi. Jsme rádi, že považuje Národní plán obnovy za pozitivní směr a to, že očekává další změny, je asi logické, ony i vyplynou z toho mezirezortního připomínkového řízení. A poprosím teď o slovo místopředsedu Svazu měst a obcí a primátora statutárního města Olomouc Miroslava Čbánka. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Doufám, že se
vidíme a slyšíme. Já mám vždycky tu méně vděčnou roli, to znamená navazuji na předřečníky a mnohé z toho, co již bylo řečeno, i územní partneři města a obce sdílí jako stejné stanovisko, takže možná o to budu kratší, o to se budu soustředit opravdu na prvky a komponenty Národního plánu obnovy, které nám v této chvíli asi přináleží. Na úvod také poděkuji Ministerstvu průmyslu a obchodu. My jsme absolvovali jako zástupci měst a obcí několik společných schůzek od těch základních parametrických, kdy jsme se vlastně seznamovali s těmi základními směry a cíly a požadavky, ať už Rady Evropy, nebo i představiteli jednotlivých, nositeli jednotlivých komponent o tom, kam směřovat, tak až po ty jednotlivé cíle v rámci jednotlivých komponent. Ne vždy to bylo samozřejmě jednoduché, každopádně to poděkování patří zejména za schopnost naslouchat a zároveň tlumočit jednotlivé požadavky a jednotlivé představy a vize územních samospráv i jednotlivým nositelům komponent. Národní plán obnovy z mého pohledu není těch 500, zhruba 500 stran popsaného dokumentu, který z velké části samozřejmě vychází z dalších strategických a rozvojových dokumentů, tak jak jsou například seřazeny v Národním programu reforem, to znamená pojmout celé to téma není vůbec jednoduché a myslím si, že těch lidí, kteří umí načíst ten dokument v širších souvislostech, není zas až tak moc. Já jsem měl tu možnost konzultovat přístup územních samospráv k Národnímu plánu obnovy i s některými našimi partnerskými městy a musím říct, že v tomto se Česká republika příliš nevymyká. Jakkoliv těch peněz, které mají v následujícím období přitéct do České republiky v tom zhruba bilionu korun, vypadá jako velký objem i proti těm předchozím plánovacím obdobím, tak se ukazuje, že v tom součtu těch požadavků to zase až tak moc peněz není a projevuje se to samozřejmě i v Národním plánu obnovy. Je to velký, náročný, ambiciozní projekt a jak zaznělo, nebylo jednoduché jej poskládat. Proto se v této chvíli nechci zabývat příliš detaily v těch obecných připomínkách k tomuto dokumentu, které se ještě budou vylaďovat v rámci mezirezortního připomínkového řízení. My tam postrádáme větší dialog k jednotlivým indikátorům, chybí nám tam jasné definování způsobu kofinancování u jednotlivých komponent a jednotlivých cílů, protože to je to, po čem příjemci samozřejmě volají, na co se ptají, co je nejvíc zajímá, tak aby byli schopni srovnat si ty jednotlivé komponenty se zaměřením a s tematickými cíly strukturálních fondů, modernizačního fondu a dalších finančních nástrojů, odkud chtějí čerpat finanční prostředky. To bych znovu zopakoval, požadavek měst a obcí, o kterém vyjednáváme a kde jsme připraveni nabídnout svou pomocnou ruku, je samozřejmě ta práce na té komplexní matici finančních zdrojů, které do České republiky k jednotlivým příjemcům přitečou, tak aby to bylo srozumitelné, přehledné, transparentní, tak abychom se zavčas připravili na úrovni té projektové přípravy a byli schopni vyčerpat všechny ty pro Českou republiku přidělené a alokované prostředky. Územní dimenze tady byla krátce zmíněna, je to zase jedno z těch témat, na kterém teď Svaz měst a obcí musí intenzivně i s Ministerstvem průmyslu a obchodu pracovat, protože to je to, na co se nás starostové a primátoři, primátorky ptají v těch jednotlivých obcích, to znamená, kde jsme příjemci podpory, v jakém objemu, v jakém typu projektů se můžeme realizovat, na čem máme pracovat, protože máme časově omezený horizont na rozdíl od strukturálních fondů a chceme projekty předkládat tam, kde tedy budeme do Národního plánu připuštěni jako příjemci. K jednotlivým komponentám.
Já chci poděkovat na úvod také, nebo v rámci svého vystoupení, Ministerstvu pro místní rozvoj, které je pro nás vlastně tím klíčovým hráčem v rámci naplňování územní dimenze, naplňování územní soudržnosti, za to, že připravilo komponenty, které jsou cílené a zaměřené na samosprávu. Komponenta 4.1 ve vztahu k projektové přípravě, i když o ní ještě povedeme určitě detailní rozpravu, je pro nás velmi důležitá, protože zejména některé větší a nákladnější projekty související, ať už s digitalizací nebo se zelenou transformací, samozřejmě vyžadují vynaložení nemalých finančních prostředků a potřebujeme také vědět, jak správně tyto projekty uchopit a připravit z pohledu naplnění těch jednotlivých indikátorů a cílů zelené politiky. Je to poměrně nová věc, poměrně nákladná věc, jak tady zaznělo i z úst mých předřečníků, a netýká se to pouze průmyslu, ale samozřejmě i obcí a veřejné infrastruktury a veřejné správy jako takové. To, co my vnímáme asi za největší problém a slabinu, je vypuštění komponenty původním číslem 2.8, to znamená brownfieldy. Brownfieldy z našeho pohledu i z pohledu revitalizace veřejných prostranství a budov, míst, které jsme prakticky zdědili jako samospráva po státu, to znamená, jsou to pohrobci ať už průmyslových areálů, ať už neúplně zdařelé ekonomické transformace z 90. let, anebo například bývalých vojenských areálů, to jsou všechno věci, které zatěžují města a obce, centra měst, jsou zmíněny dokonce v té kapitole související se zelenou transformací, jsou v doporučeních Rady Evropy. My jsme obdrželi dopis paní ministryně Dostálové v tom duchu, abychom sami ještě podpořili jako města a obce návrat této komponenty, kterou považujeme zejména z pohledu té zelené politiky za velmi důležitou, protože v konečném důsledku na těchto brownfieldech, často zatížených ekologickou zátěží, vzniknou ať už zelené plochy ve městech a obcích, anebo modernizované služby veřejné infrastruktury, ať už jsou to knihovny, kulturní instituce a podobně, které nahrazují jinde dožilé energeticky nevyhovující objekty. Takže samozřejmě je tady velmi úzká vazba potom na samotný komunitní život ve městech a obcích související právě s veřejnou infrastrukturou. Opět jedno z doporučení Rady Evropy, kam zaměřit prostředky, nemluvě o tom, že mnohé z nich slouží samozřejmě k trávení volnočasových aktivit, což v té pocovidové době bude pro nás velmi důležité. Jedna z komponent, o které chceme ještě vést dialog, která je také možná jakýmsi rezidují zmíněna v doporučeních Rady Evropy pro národní plány obnovy, tak je čistá mobilita, nízkoemisní a bezemisní doprava, městská hromadná doprava, kde je vlastně největší koncentrace a největší náchylnost těch negativních vlivů individuální automobilové dopravy na občany. Z tohoto vypadla kromě v podstatě Prahy všechna velká města, které mají dnes elektrifikovanou dopravu, ať už na úrovni kolejových vozidel nebo na úrovni autobus, elektrobusu a podobně, nenašli prostředky a my musíme velmi intenzivně jednat ještě případně pak, když se nevrátí městská hromadná doprava do Národního plánu obnovy, a my bychom byli velmi rádi, abychom věděli, že dostatečný objem prostředků na zákonem povinnou obnovu vozového parku městské hromadné dopravy a modernizaci a případně i její rozvoj najdeme, ať už z prostředků OPD, SFDI nebo jiných finančních nástrojů, třeba modernizačního fondu, protože je to o občanech, je to o kvalitě života ve městech. Jakkoliv nechci zpochybňovat železniční dopravu, která spojuje města a podobně, tak v této chvíli se bavíme o bezprostředních
bezprostředním dopadu na životy milionů lidí, kteří jsou přímo navázáni na kvalitní městskou hromadnou dopravu. Já si myslím, že nemá cenu, abych zacházel do dalších jednotlivých kapitol, ať už je to kultura, ať už je to ta sociální oblast, jestle a podobně, kde budeme tedy intenzivně s jednotlivými nositeli komponent, případně ministerstvem průmyslu a obchodu, řešit, apilovat ten detail, protože většinu těch věcí určitě zohledníme v rámci připomínkového řízení. Takže za mě asi patří opět na závěr poděkování za tu práci, která na tom to dokumentu byla odpracována. My si velmi dobře uvědomujeme, zejména jako statutární města, které jsou nositeli strategii ITI, jak složité je průřezově poskládat a rozdělit prostředky ve chvíli, kdy máme několikanásobný převis z jednotlivých oblastí, protože v podstatě v malém děláme na svých územích to samé, musíme se dohodnout s územními partnery, musíme nakonec udělat to často nepříjemné rozhodnutí, že něco vypustíme, ale tak, jak také zaznělo z předřečníků, musíme se dívat dopředu, musíme se dívat na ty prostředky z pohledu těch multiplikačních efektů, které přinesou v tom území, jak se naplní ty dlouhodobé cíle a ty dlouhodobé vize. Tady si myslím, že tak, jak je poskládaných těch 6 základních komponent a zaměření, tak se domníváme, že to je nejenom umění možného, ale že to je v zásadě správný směr. A ten ďábel, jak se říká, je ukryt v detailu, o tom určitě ještě budeme vyjednávat. A já jsem rád, že i z úst pana vicepremiéra Havlíčka, i z úst dalších náměstků na jednotlivých rezortech zaznívá ochota a vůle s námi na toto téma dál jednat. Takže z mého pohledu děkuji za tu práci a těším se na ty intenzivní následující dny a týdny vyjednávání a věřím, že města a obce budou úspěšnější a ty naše požadavky, které jsme tady přenášeli a nejsou v takovém objemu tak zásadní, budou ještě vyslyšeny. Moc děkuji místopředsedovi Svazu města a obcí a primátoru statutárního města Olomouc Miroslavu Čbánkovi. A s tím, že když bych shrnula jenom to, co řekl, tak je, a zcela jistě s vámi souhlasíme, považujete Národní plán obnovy za umění možného a jste si v samosprávách velmi dobře vědomi, že je obrovský převis všech možných požadavků a je velmi složité rozdělit stanovené prostředky. Děkuji moc, pane primátore, a teď poprosím o slovo prorektora pro rozvoj, legislativu a informační technologie Masarykovy univerzity Radima Polčáka. Dámy a pánové, dobrý den. Mně připadlo to téma vědy a vzdělávání. Rád bych začal tou problematikou vědy. Ta je řešena především v tom pilíři 5 Národního plánu obnovy. A tady bych upozornil na 4 nové národní instituty, které by měly na základě Národního plánu obnovy vzniknout. Nemá se jednat o nové instituce, ale má se jednat vlastně o koncentraci excelentních vědeckých kapacit ve 4 takových oborových oblastech, které Národní plán obnovy identifikoval. Tady bych se vrátil k tomu, o čem hovořili vlastně předřečníci a té komunikace nad Národním plánem obnovy. Chtěl bych poděkovat ministerstvu školství, ministerstvu průmyslu a obchodu, svazu průmyslu a dopravy a v ostatním organizacím, které vlastně vstoupily do té debaty, díky čemuž se vlastně postupně jsme se dostali k těm 4 ústavům, které reagují na nějakou veřejnou potřebu nebo na nějaký veřejný zájem. A jsou tam 3 ústavy, které mají vlastně zdravotnický charakter. To je samozřejmě pochopitelné, protože Národní plán obnovy reaguje na výzvy, které primárně přinesla tato pandemie. Má se jednat o virologii, onkologii a metabolické poruchy, respektive kardiologii. Ale co bych obzvláště zdůraznil, tak je tam ještě 4. národní institut a ten je tam zatím pracovně označen jako Institut pro studium socioekonomických dopadů, nemocí a systémových rizik. A tady bych zdůraznil, že ta krize, ve které se stále ještě nacházíme a která bude ještě doznívat řadu let, tak ona nemá jenom charakter zdravotní, ale má spoustu jiných rozměrů
A je to otázka ekonomická, je to problém právní, je to problém fungování společnosti, důvěry ve veřejné instituce a tak dále. A to jsou záležitosti, kterým se věnuje celá řada oborů humanitních věd, společenských věd, ekonomie, je to pedagogika, je to právo, politologie, etika, to jsou všechny možné vědní obory. A my tady máme excelentní vědeckou kapacitu a jsem moc rád, že ten Národní plán obnovy tady vlastně zakládá jakousi koncentraci této excelentní vědecké kapacity a její zaměření právě k té výzvě, která se teď ukázala být velmi, velmi problematickou a to je právě výzva těch, souhrnně se tomu říká, teda systémových rizik. Takže toto si myslím, že je velmi důležitá věc a chtěl bych právě tady poděkovat za tu komunikaci, která vedla k tomu, že si myslím, že tato kapitola je nastavena velmi, velmi dobře a vlastně odpovídá jednak struktuře excelentní vědecké kapacity v České republice a jednak teda veřejné potřeby. Jediné, co mě tady v této souvislosti napadá, tak v té kapitole se píše, že ty národní instituty jsou irelevantní z hlediska strategické autonomie České republiky. Já se tady domnívám, že jsme tam mohli napsat pravý opak. Myslím si, že pokud se ty národní instituty podaří ustavit na půdorysu Národního plánu obnovy, tak že naopak to velmi výrazně přispěje ke strategické autonomii České republiky. Pokud je o vzdělávání, tak tady bych připomněl to, o čem hovořil pan vicepremiér, a to je ten kontext. Jedním z aspektů kontextu je tady v tomto případě situace, která je rozdílná na různých úrovních vzdělávání. To znamená, ta pandemie teďka odhalila různé typy problémů, se kterými se potýká základní školství, střední školství, vyšší odborné vzdělání a potom vysoké školy. A tady si myslím, že ten Národní plán obnovy na to reaguje adekvátně. U toho základního školství tady jsme mohli pozorovat značné rozdíly vlastně mezi regionálními školami a těmi školami v centrech. A jsou to rozdíly, které pozorujeme i my vlastně z úrovně vysokých škol. Tím nástrojem, který Národní plán obnovy vlastně bere za základ řešení tady tohoto problému, tak je digitalizace. To si myslím, že je adekvátní přístup. Pokud jde o vysoké školy, to znamená to, co dělám běžně ve své běžné práci každý den, tak tady ten Národní plán obnovy se zaměřuje na něco jiného a je to zase otázka kontextu a je to vlastně koncentrace vysoce náročných a rozvoj vysoce náročných kapacit pro vzdělávání v oborech, na kterých je naléhavý veřejný zájem. A tady bych ještě připomněl, zase o tom hovořil pan vicepremiér, ten kontext RRF, který tady vlastně definuje Evropská komise. My jako Masarykova univerzita máme z českých výzkumných organizací vlastně nejvíce evropských projektů a jsme v permanentním kontaktu s různými jednotkami Evropské komise. A tak jsme měli možnost samozřejmě se s nimi bavit v uplynulém půlroce právě o těch parametrech RRF a o těch základních vlastně kamenech, na kterých, nebo základních ideách, na kterých ten RRF stojí. A tady zrovna v této oblasti se tam objevují opakovaně výrazy jako excelence, budování koncentrovaných kapacit, konkurenceschopnost, jednak v rámci Evropy, ale i navenek vůči jiným teda částem světa. A tady si myslím, že je důležité, že ten Národní plán obnovy počítá právě s investicí do těch vysoce náročných kapacit, které potřebujeme pro vzdělávání v oborech, jako Masarykova univerzita, tady třeba má obor farmacie, který je investičně velmi náročný a v té standardní logice fungování univerzity samozřejmě nemůže dostat jednoznačnou prioritu. Čili ten Národní plán obnovy tady poslouží k tomu, abychom tu kapacitu vybudovali, ta kapacita byla na evropské úrovni a mohli jsme tady konkurovat a zase to přispělo k té naší strategické nezávislosti. Já bych tady za největší výzvu obecně pro implementaci toho Národního plánu obnovy asi označil to, o čem už tady hovořil pan předseda Středula, a to je vlastně základní strategická orientace. Když to vezmeme v kontextu těch různých finančních nástrojů a různých faktorů, které vstupují do té celkové situace, tak jde o to vlastně zkombinovat ty jednotlivé zdroje do jejich logiky a vlastně do nějakého základního strategického obrázku. Pro nás jako pro vysoké školy jsou v tomhletom směru nejvýznamnější třeba nové operační programy. Jan Amos Komenský, operační program technologie a aplikace pro konkurenceschopnost,
a plus samozřejmě také prostředky, které běžně čerpáme ze státního rozpočtu, a poskládat to vlastně dohromady, aby to dávalo celkový nějaký vlastně strategický záměr a aby to ve výsledku fungovalo. A předpokladem toho, aby to opravdu tímto způsobem mohlo zafungovat nejenom na úrovni univerzity, ale na úrovni státu, tak je právě ta komunikace. A ještě jednou bych chtěl tady poděkovat za komunikaci, která byla vedena i formálně, i neformálně nad Národním plánem obnovy. Myslím, že se to hodně posunulo od toho prvního návrhu, který tady byl na stole v létě. Dostala se tam řada témat, které odpovídají tomu plánu RRF a které si myslím, že i jako dohromady mohou v té celkové strategii velmi dobře zafungovat. A jenom ještě bych měl drobnou poznámku úplně na závěr. Jak hovořil pan předseda Středula o tom kvantovém počítání, tak to je téma, které tam původně nebylo, ale nakonec se tam dostalo, to znamená v Národním plánu obnovy je už teďka zahrnuta i kvantová komunikační infrastruktura a kvantová kryptografie. Dokázal bych si představit, že ta alokace tam na to bude větší, protože se jedná o velmi důležité téma a jsem moc rád, že to zajímá i třeba naše odbory a že se naše odbory zajímají právě o problematiku digitalizace a určitě je potřeba tady tohleto téma podporovat, ale je tam, byť teda v malé míře, ale je tam. Děkuji tedy za pozornost, předávám slovo. Děkuji moc prorektoru Masarykovy univerzity Radimu Polčákovi a i připomenutí faktu, že součástí Národního plánu obnovy je kvantové počítání, tedy kvantová informační infrastruktura. A teď, dámy a pánové, jsme vlastně na konci té části prezentační. A ještě než otevřeme diskuzi úplně pro všechny, tak bych poprosila o shrnutí diskuze naši náměstkyni ministra průmyslu a obchodu pro hospodářskou strategii a podnikání Silvanu Jirotkovou. Tak já moc děkuji, dámo a pánové řečníci, za vaše připomínky, ať už ty kritické a samozřejmě i ty pozitivní, a to především, ale děkuji za to velmi, za ten dobrý vhled, který jste tomu vnesli a za to představení vlastně všem dnešním účastníkům, posluchačům, kteří jsou s námi připojeni, protože si myslím, že to byl přesně ten pohled z té praxe v různém úhlu, který byl potřeba k tomu doplnění. A já jsem ráda, že ta debata tím pádem dostala tento směr a že může začít i ta část, kde bude prostor pro otázky a odpovědi. Já bych si jenom dovolila zareagovat na několik věcí, které tady padlo a některé z nich se i prolínaly těmi příspěvky všech čtyřech řečníků nebo minimálně některých z nich. Ano, problematika Evropské zelené dohody je velmi obsáhlá a bude jistě velmi finančně náročná pro Českou republiku jako průmyslovou zemi. Já mám to štěstí, bych řekla, ne tu smůlu, ale to štěstí, že zároveň mám pod sebou tým, který připravuje dopady dekarbonizace. Teď konkrétně řešíme 6 sektorů, které jsou ty vlastně nejvíce emitující v českém hospodářství, ale chceme rozšířit tu diskuzi samozřejmě a je to potřeba i na další oblasti. Dohodli jsme se s Ministerstvem životního prostředí a ten proces bude teď takový, že uděláme meziresortní skupinu či komisi, kam chceme zapojit i právě členy tripartity, ale i územní partnery další, kterých se ta ekologická transformace úplně přímo týká, týká se samozřejmě nás všech. Právě s cílem o tom jednak diskutovat, jaké scénáře do budoucna nás můžou čekat, abychom se připravili ve smyslu jak finančních zdrojů, to tady ten apel vlastně padal nejčastěji, ale i toho, jaké inovace potřebujeme, koncentrovat tu naši snahu a snahu i podnikání, ale i univerzit právě na ty oblasti, které bude potřeba vychytat, řekněme, pro budoucnost a chtěli bychom, aby z toho vznikla jakýsi akční plán toho, co je potřeba dělat. A budeme moc rádi za tu spolupráci, která je kontinuální. A já moc děkuji za ty diskuze, které už vlastně byly před dnešním jednáním. Takže s Evropskou zelenou dohodou a jejími dopady se počítá to nejenom v sektoru průmyslu a podnikání, ale budeme samozřejmě diskutovat i z pohledu zemědělství a dalších segmentů dopravy, které jsou tím vlastně nejvíce nebo budou nejvíce postiženi a musí projít tou transformací. Další důležitou věcí byla matice zdrojů.
My jsme se pokoušeli a v některých pohledech, například z pohledu městské mobility, o které mluvil pan primátor, tak jsme se dostali na nějakou detailnější úroveň a teď vlastně, myslím, že včera kolegové z územní partneři ji dostali tak, jak ty zdroje, ať už je to Ministerstvo průmyslu a obchodu a nejenom Národní plán obnovy, ale také operační program OP TAK a další z Ministerstva dopravy a z Ministerstva pro místní rozvoj, jak reflektují městskou mobilitu v různých oblastech, v těch zdrojích, které čekají na Českou republiku v těch příštích letech, které se budou putovat ať už z národního rozpočtu nebo právě z těch evropských zdrojů či jiných. Toto se podařilo. Co se týče dalších oblastí, budeme na nich dál pracovat. Důležité je říct, že Ministerstvo pro místní rozvoj v tento týden nebo vlastně téměř v časově v souladu s Národním plánem obnovy do mezirezortu připravilo a vyslalo návrh vlastně dohody o partnerství, kde ta matice je. Je tam vidět, do které oblasti, který zdroj jde. Je tam vidět ta doplňkovost toho, jak ty zdroje vlastně budou fungovat vedle sebe, jak časově, tak co do oblastí a co do finančních alokací. Je potřeba říct, že ale ten detail potřebný, typu konkrétně městská mobilita, to je záležitost, kterou budeme ještě v příštích měsících, týdnech a měsících možná dopilovávat, protože to je věc, která vlastně půjde na vládu až na konci léta a ty diskuze nad tím ještě probíhají a probíhají samozřejmě i směrem k Evropské komisi. Ten detail potřebný tématice, po které všichni volají logicky, tak ještě v tuto chvíli nemáme k dispozici. Toto úzce souvisí ale s tím, co tady vlastně také bylo zmíněno a co chci potvrdit, že pro Národní plán obnovy vznikne řídící výbor, vznikne opravdu skupina, která bude jak zastoupena těmi vlastníky, to znamená jednotlivými rezorty, tak opět členy tripartity a dalšími partnery, ať už z území nebo z neziskových organizací, tak abychom společně diskutovali a pak samozřejmě i v nějakých, řekněme, odbornějších a už úžeji zaměřených skupinách o tom, jak budou vypadat ty programy konkrétní, protože ten Národní plán obnovy nám dává rámec. Teď přijde ta práce, která bude velmi náročná, intenzivní, na konkrétních programech, na jejich zaměření ve smyslu podmínek konkrétních příjemců, jaká bude výše podpory, protože toto také bude diskutováno a mohu asi potvrdit, že jednak se to řídí pravidly Evropské unie, to znamená problematika veřejné podpory bude stejná jako například v kohezi ve strukturálních fondech. Co se týče například obcí, tak si myslím, že všechny rezorty budou respektovat to, jakou výši podpory dávají obcím, městům, krajům i například ve strukturálních fondech či dalších. Takže tam si myslím, že to budeme velmi ladit a od toho bude právě sloužit i ten řídící výbor a ty jednotlivé skupiny, které se budou scházet a diskutovat s těmi rezorty zainteresovanými nad přípravou těch detailních věcí a samotné implementace. To samozřejmě intenzivně řešíme tady také. Ta tady dneska nepadla, nebyla popsána. Je to v přípravě, pokud bude k tomu dotaz, tak ráda odpovím nebo požádám kolegy o odpověď. Zelená transformace. Souhlasím s panem předsedou Středulou, už jsem to zmínila, nejenom ta komise pro jakousi, můžeme to nazvat předběžně komisi pro ekologickou transformaci, a hlavně její výstupy a práce bude muset vzniknout a je to bez pochyby jedna z nejdůležitějších věcí, kterou musíme řešit. Realizovatelnost projektů, velmi dobrý dotaz, samozřejmě správný, protože realizovatelnost jedině umožní to, že budou ty peníze z toho nástroje pro oživení a odolnost opravdu moct být vyčerpány. Pokud nebudou realizovatelné, to znamená nezrealizují se ty projekty, tak Česká republika nebude moc čerpat. Komise opravdu bude posuzovat do posledního metru železnice, která bude zmodernizována, zelektrizována do posledního v uvozovkách vysázeného stromku, například v rámci obnovy lesů po kůrovcové kalamitě, tak bude posuzovat, zda jsme opravdu dosáhli těch milníků a cílů, které jsme si nastavili. Takže toto je zodpovědnost, která jde za těmi jednotlivými rezorty. Oni velice dobře vědí, že to, co si tam dávají, musí být realizovatelné. Proto i vlastně ten původní průřez z těch 282 miliard, respektive i z vyššího čísla, na ty projekty a na ty aktivity, které tam teď v tuto chvíli jsou, asi za těch 172, respektive 190 miliard. Může se stát, že některý z nich nebude realizován. To samozřejmě nastává to i ve strukturálních fondech.
Z tohoto pohledu a i z jiných důvodů je možnost přeschválení toho Národního plánu obnovy. Evropská komise neříká dogmaticky, teď si to schválíme a už je to navždy, ve smyslu nelze s tím nic dělat, a když nevyčerpáte, tak je to vaše starost, váš problém, ale můžeme přijít a budeme muset za rok, protože se ještě dopočítává alokace na rok 2023. To bude souviset s tím, jak se Česká republika bude ekonomicky vyvíjet, jaké bude HDP, jaká bude nezaměstnanost v porovnání s ostatními státy, takže ta částka ještě není definitivně fixní, bude mít ještě nějaký vývoj nahoru nebo dolů, podle toho, jak na tom budeme dobře či špatně. Takže to přeschválení v každém případě nastane a budeme mít tedy možnost v horizontu roku ten plán nechat zrevidovat, a pokud se v té době vyvine ta situace tak, že některé ty oblasti nebudou nebo ty projekty nebudou realizovatelné, tak samozřejmě je možné je vypustit a je možné je nahradit po samozřejmě dalším schvalovacím procesu. Tak, quantum computing, děkuji panu prorektorovi, že to zmínil za mě, a já už tady tím pádem to nemusím narovnávat. Územní dimenze je to problematika, kterou diskutujeme dlouho s územními partnery, si troufnu říct, že bylo téměř nejvíc diskuzí a velmi, velmi neformálních a velmi přínosných, a jsme za to rádi. A především Ministerstvo pro místní rozvoj v tomto je aktivní a napomáhá nám tu územní dimenzi definovat v Národním plánu obnovy. Je k tomu materiál v tom celkovém plánu, který šel do mezirezortního připomínkového řízení, tak ještě není finální verze. My předpokládáme, že právě v tom mezirezortu se ještě některé komponenty toho plánu doplní ve smyslu komponent součástí. Například nejsou tam makroekonomické dopady, protože toto je kapitola, kterou zpracovává Ministerstvo financí, a to samozřejmě potřebovalo nejdřív vědět, na co ty prostředky půjdou a co by z nich tedy mělo na konci být, aby bylo schopno dopočítat ty makroekonomické dopady. To znamená, ten plán opravdu ještě dozná změn a počítáme zrovna s územní dimenzí, že tam bude dopracována do většího detailu. Stejně tak požádáme ty vlastníky, kteří ve svých komponentách neuvedli, neuvedli jasně, kdo je tím příjemcem na konci, zda to teda bude moct být i obec či město, kraj, tak aby toto specifikovali, vyjasnili, aby to bylo zřejmé v okamžiku, kdy ten plán půjde na schválení, na projednání vládou. Brownfieldy citelně samozřejmě zasáhly i mě. Vy, kdo mě znáte, víte, že brownfieldy mě provázejí vlastně celý můj profesní život. Kromě toho, že jsem z Ostravy, takže jsem z ocelového srdce republiky a tam jich máme poměrně hodně, tak mě ta problematika regenerace brownfieldů vlastně přivedla sem do Prahy z Czech Investu až sem na Ministerstvo průmyslu a obchodu, takže pro mě to je samozřejmě taky důležitá záležitost. To, že nejsou tady, tak to neznamená, že se řešit nebudou, a diskutovali jsme to i s územními partnery. Je potřeba, a všichni to vnímají stejně, jak Ministerstvo pro místní rozvoj, tak MPO, tuto problematiku předpokládám, že i Ministerstvo životního prostředí z úhlu pohledu ekologických zátěží a tak dále, Ministerstvo zemědělství, které má taky celou řadu brownfieldů, nevyužívaných objektů historicky, tak to cítí velmi, velmi intenzivně, a není to zde, ale věřím, že na to si prostředky ve státním rozpočtu budeme schopni zajistit v budoucnu. Je to důležitá záležitost. Takže tam v tomto ohledu není to zde v Národním plánu, ale nabízíme samozřejmě podporu toho, aby se našli jinde. Městská mobilita, o té jsem už hovořila, čistá a funkční. Samozřejmě, a já myslím, že jsem shrnula to nejdůležitější, nebo doufám, že jsem shrnula to nejdůležitější, co zaznělo v těch jednotlivých příspěvcích. Ještě jednou za ně moc děkuji. Věřím, že řečníci, pokud mají čas, tak s námi zůstanou připojeni a případně i se zapojí do diskuze. Jsem já tady připravena teď na vaše dotazy, a nejenom já, ale i kolegové vlastně ze všech rezortů. Věřím, že ze všech rezortů, kterých se Národní plán obnovy týká, pokud budete mít opravdu specifický dotaz, tak já předám slovo některému z kolegů z rezortů a ti jistě vysvětlí ten detail. Takže děkuji ještě jednou a prosím tady o váš vstup, a abyste se postupně hlásili tím klasickým způsobem, jak jste na Teamsech pravděpodobně zvyklí, tím zvednutím té ručičky. Na horní liště máte ikonku zvednuté ruky s obličejem, tak ti, kteří to nemají praxi tady s tím, tak prosím, tam si můžete tuto ruku zvednout a my vás vyvoláme k tomu, abyste svůj dotaz položili. Takže vidíme prvního přihlášeného, Jakuba Juračku. Prosím, máte slovo. Dobré dopoledne. Děkuji moc za možnost účastnit se, díky za tu odpracovanou práci. A
Já působím jako prezident Asociace lanové dopravy, která sdružuje skerály provozovatele lanové dopravy a další horskou infrastrukturu. Mimo jiné také městskou infrastrukturu, jako si Janalovka na Petřín, teď nově chystaný projekt lanové dráhy pod Baba a chystají se další projekty. A vím, že Česká unie cestovního ruchu, reprezentovaná panem prezidentem Sivkem, podávala přes Asociaci malých a středních podnikatelů připomínky a dotazovala se, proč vůbec není podpořen cestovní ruch. Cestovní ruch je vlastně absolutně nejzasaženější oblast pandemií. Na rozdíl od průmyslu je nadále zavřen. Neví se, kdy bude otevřen a údajně veškeré ty připomínky byly zamítnuty. Tak jestli mi někdo může vysvětlit, proč cestovní ruch jako nejzasaženější oblast je v podstatě výjimuta z té podpory. Děkuju moc. Tak já pokud mohu hnedka zareagovat a bude to asi jednodušší, než sbírat ty odpovědi, tak cestovní ruch není úplně pravda, že by tam zcela vypadl, respektive, že by tam nebyl. Samozřejmě potřeba to brát z pohledu přímého dopadu a těch vedlejších. Zcela jistě jak regenerace kulturních památek, tak infrastruktura jako taková, její zlepšení, zrychlení, zefektivnění. To jsou všechno aspekty, které v tom území působí na to, aby cestovní ruch se mohl rozvíjet. Ano, nejsou tam konkrétně produkty prozatím toho typu, které by šly podpůrně přímo například do hotelů nebo do ubytovacích kapacit obecně, tak to není. Nicméně je tam připravován program, vlastně digitální koncept podpory cestovního ruchu. Já bych možná v tuto chvíli poprosila pana náměstka Davida Kopice z Ministerstva pro místní rozvoj, jestli by velice krátce k tomu neřekl pár slov. Tak máme-li pana náměstka Kopice připojeného, poprosíme o reakci. Pokud ne, tak bychom určitě dotaz předali a zajistili reakci. Později pošleme. Přesně tak, děkuji. Pravděpodobně už připojen není, to ale vůbec nevadí. Martina Sýbr. Já se omlouvám, já jenom chci mluvit na pana náměstka Kopice, ale oblast cestovního ruchu radši předám, ať odpoví sám. Dobře. Děkujeme za tuto reakci. Ministerstvo pro místní rozvoj si přebírá dotaz a tak to budeme případně postupovat i v jiných oblastech, pokud nebudeme schopni hned odpovědět, tak odpověď zajistíme. Děkuji a poprosím ty, co už položili, když tak otázky, aby se zase odpacičkovali, abychom vás viděli, kdo tedy ještě má aktivní dotaz. A jeden z aktivních dotazů, který vidíme, je od Jiřího Dejmka. A poprosím vás, pane Dejmku, a všichni, kteří se budete chtít hlásit do diskuze, také abyste stejně jako váš předřečník řekli, odkud jste. Děkuji. Máte slovo. Pana Dejmka neslyšíme, bohužel, byť to vypadá, že má zapnutý mikrofon a že je tedy připojen, tak v případě, že se mu podaří to spojení navázat později, tak samozřejmě jsme připraveni jeho dotaz zodpovědět. A dávám prostor dalším. Prosím, ptejte se. Adam Moravec. Ještě vydržte, před vámi se přihlásila Jana Havrdová, tak možná dejme prostor paní Havrdové a pane Moravče. Se teď odpojuje. Pacičku potom, jo? Děkujem. Dobrý den, dobré ráno. Já působím jako prezidentka České komory fitness a ráda bych navázala na Jakuba Juračku s dotazem, zda by bylo možné do Národního plánu obnovy také zahrnout potřeby vůbec celého sektoru pohybových aktivit a sportu, protože v tuto chvíli se tam také bohužel vůbec nenacházíme, přestože víme, že Národní sportovní agentura se snažila předložit určité konkrétní projekty, ale sektor sportu celý je také extrémně zasažený koronavirovou pandemií. A my v tuto chvíli opravdu bychom potřebovali zásadní pomoc a podporu. Děkuju moc krát. Tak my děkujeme za dotaz a paní náměstkyně vám odpoví. Děkuju moc. Děkuji za ten dotaz. My jsme byli v kontaktu s Národní sportovní agenturou. S vámi, ano, samozřejmě diskutujeme taky už nějakou dobu tu covidovou podporu, která probíhala a ještě nějakou dobu bohužel
s covidem probíhat bude. Národní plán obnovy tuto komponentu ve své podstatě zatím neobsahuje. Je možné, že se o ní můžeme bavit. Spadala by logicky do pilíře odolnost obyvatel, to znamená do té šestky, dalo by se to takto nakoncipovat. A předpokládám, že i tato připomínka přijde v tom mezirezortním připomínkovém řízení a my pak se pokusíme s ministerstvem zdravotnictví to nějakým způsobem diskutovat. To, že není tady, a tady zase směřuji k těm maticím, pojďme se společně podívat, jak to vypadá s dalšími programy v operačními a dalšími zdroji do budoucna a pojďme si udělat společně také tu matici těch zdrojů, aby to nevypadalo, že Národní plán obnovy pokryje všechno, což samozřejmě není, čehož není schopen. Děkuji. Děkuji za dotaz. Je to všechno, na co jste se chtěla zeptat, Jana Havrdová? OK, děkujeme. Ano, ano, děkuji. Děkuji moc krát. Díky. Taky děkujeme. A teď je další dotaz od Zuzany Vokáčové. Dobrý den, Zuzana Vokáčová, Prague Convention Bureau. Já bych se ráda zeptala na podporu kongresového průmyslu v rámci Národního programu obnovy, které prozatím chybí alokace. My vlastně vidíme kongresy jako nástroje, které mohou přispívat vlastně k provedení strategie Country for the Future v těch vybraných odvětví, které definuje strategie Country for the Future a zároveň i vlastně jako nástroje, které spojují vědu, výzkum, inovace, akademické prostředí, především ve zdravotnictví, tak bych se ráda zeptala, jestli potenciálně bychom je mohli zahrnout do Národního plánu obnovy, nebo jestli jste o tom aspoň diskutovali. Děkujeme za dotaz a poprosím paní náměstkyni. Já také děkuji za tento dotaz. Je vidět, že se opakují dotazy z oblasti, nechci říct teďka, a teď vás tím nechci urazit, cestovního ruchu, protože toto samozřejmě kongresová turistika, asi to není úplně dobré označení, tak s tím úzce souvisí a souvisí to s tou aktuální krizí. My jsme úplně otevřeně nediskutovali v rámci Národního plánu obnovy o podpůrném mechanismu pro tento segment. Já si spíš myslím, že bychom ve spolupráci s vámi se teď měli zaměřit na ten restart, na to, co se stane v těch příštích týdnech a měsících a zda se ten segment kongresů bude moci vlastně vrátit, pokud ne do té úrovně, do toho množství, do toho objemu z těch předchozích let před covidem, tak alespoň do nějaké formy, která bude důležitá v tom smyslu, ve kterém jste, nebo nejen v tom smyslu, ve kterém jste zmiňovala pro vědu, výzkum, inovace. My teď připravujeme několik pilotních projektů, jakéhosi bezpečného návratu do života, bezpečného restartu. Pan vicepremiér o tom již hovořil v médiích, takže je to poměrně známá věc. Je pravda, že zatím jsme neuvažovali o tomto typu akce, to znamená o konferenci či kongresu, což je už opravdu velká záležitost, ale bylo by dobré pilotně teď vlastně vyzkoušet v tom období, než to bude umožněno, než bude prostor to rozvolnění do té míry po covidu, aby kongresy mohly probíhat, umožnit nebo udělat pilotně akci tohoto typu a vyzkoušet si na něm opatření, tak aby kongresy mohly fungovat v budoucnu za podmínek stížených, protože předpokládáme bohužel, že to nebude tak, že s létem a s tím očkováním všechno pomine a bude všechno zase jako před březnem minulého roku, ale že ta pandemie nějakým způsobem tady s náma zůstane a nějaká opatření dodržovat budeme muset. Samozřejmě s tím očkováním to bude snažší, připravuje se aplikace, která bude schopna vlastně jednak identifikovat ve smyslu záznamu i pro tento účel, pro akce, pro ubytování a tak dále. Lidi, kteří buď mají očkování nebo prodělali covid za posledních 90 dní, anebo prostě nějakým způsobem jsou, anebo mají test samozřejmě v posledních několika dnech, PCR test, který jim vlastně za ním mají tu jistotu, že nejsou pozitivní, tak i tento nástroj bychom chtěli použít pro to, abychom pilotně rozjeli a pak ve svém důsledku nejenom pilotně, ale i poměrně standardně ty jednotlivé sektory, které byly nejvíc postiženy. Divadla, kina, i ta fitness centra ve finále samozřejmě s tím souvisí velmi, velmi úzce. Takže jsem připravena s vámi, když tak se můžeme spojit a zkusit připravit pilotní akci tohoto typu.
Ještě jednou hezké stále ještě dopoledne. Děkuji našemu panu náměstkovi a doufám, že se už teď úplně všichni slyšíme. Tak, jestli se slyšíme, poprosím našeho pana náměstka, aby řekl, že se slyšíme, skvěle, děkuji mnohokrát. Děkuji, že se operativně ujal řízení té naší veřejné debaty k Národnímu plánu obnovy. Nám se mezi tím podařilo znovu obnovit veřejnou diskuzi k Národnímu plánu obnovy a teď zase budeme pokračovat v možnosti, že budete pokládat vaše otázky, takže hurá do toho. A uvědomuji se, že naposledy tam byla pacička od slečny či paní jménem Klára, tak pokud ještě stále dotaz trvá, tak bych Kláru poprosila o její dotaz. Dobrý den, je Klára Laurenčíková, já jsem České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání. Děkuji moc za slovo. Já chci také v začátku hned poděkovat za tu obrovskou práci, která je za tím dokumentem vidět. Chtěla bych možná jenom zvednout jedno téma, které si myslím, že by bylo skvělé ještě nějak zapracovat, doplnit, ať už do kapitoly, která řeší školskou agendu, nebo do kapitoly, která řeší agendu zdraví. A to je téma podpory duševní zdraví a zvyšování psychické odolnosti, zejména dětí a mladých lidí. Víme, že z celé řady dat analytických, výzkumných, ty dlouhodobě vlastně vázané restrikce právě na skupinu dětí a mladých lidí ve vazbě na uzavírku škol vlastně s sebou přinesly velké zvýšení problémů v oblasti duševního zdraví dětí a mladých lidí a vlastně ty problémy, s kterými se děti a mladí lidé nyní potýkají, tak jsou opravdu velmi vážné. Souvisí s depresivními úzkostnými stavy, s nárůstem sebevražedných tendencí a dokonaných pokusů sebevražd u dětí a mladých lidí. A víme, že podpora duševního zdraví dětí je jedna z priorit Evropské unie, na kterou je v souvislosti s pandemií upozorňováno směrem k členským státům, a která by si zasloužila nějakou specifickou systematickou pomoc i samozřejmě zdrojovou, finanční. Já jsem ráda za to, že vlastně celá ta oblast, která řeší priority školské politiky, tak velmi kvalitně rozpracovala tu agendu rozvoje digitálních kompetencí. Je to určitě dobré a záslužné, ale zároveň to téma zvyšování psychické odolnosti, péče o duševní zdraví dětí a mladých lidí, zmírňování těch negativních dopadů pandemie právě do psychického zdraví dětí a mladých lidí zde vlastně úplně absentuje. Ačkoliv ty poznatky o tom, že tato skupina v té oblasti duševního zdraví velmi utrpěla v souvislosti s pandemií, tak ty poznatky jsou zřejmé a jsou velmi varovné. Jsem si vědomá toho, že toto není fórum, kde bychom mohli řešit na nějaké konkrétnější pracovní úrovni, co tento můj apel by mohl znamenat. Ale byla bych velmi vděčná, kdyby i třeba možná v rámci připomínkového řízení a následných debat toto téma ještě bylo nějak zohledněno. Myslím, že je to opravdu velmi důležité a že tak můžeme předejít spoustě vleklejších větších obtíží, které budou v příštích letech zřejmé a nemusí mít možná tak velké dopady, negativní dopady, pokud bychom měli nějaký kvalitní plán kompenzací právě i v této oblasti připravený a měli bychom alokované zdroje na tuto oblast. Tak děkuji moc za prostor a určitě jsme připraveni k jakékoliv další spolupráci na té agendě. Děkuji za ochotu. Děkuji a poprosím o reakci paní náměstkyni Rotkovou. Tak já také moc děkuji za dotaz a vnímám ho velmi citlivě, respektive to, o čem jste hovořila, vnímám velmi citlivě a mám i ve svém okolí, bohužel, takovéto případy, nebo případ, ať nejsem velmi, nebo ať to není tak smutné, ať to nevyzní takto smutně. V každém případě Národní plán obnovy, nevím, jestli je tím místem, to, jak jste zmínila, že toto není asi platforma, nabízím, pojďme se k tomu sejít. Je to někde na pomezí, samozřejmě ne Ministerstva průmyslu a obchodu, ale Ministerstva školství, jak jste sama zmínila, Ministerstva zdravotnictví. Já jsem v kontaktu s kolegy z Rady vlády pro duševní zdraví. Nejsem samozřejmě na to vůbec odborník, ale jsem ochotná vám nějakým způsobem pomoct otevřít dveře a tu diskuzi, o které jste hovořila, a zkusit najít třeba i v jiném zdroji na to prostředky, jak to řešit, protože slyšíme to kolem sebe, že opravdu nejenom děti, ale i dospělí na to velmi negativně psychicky reagují na tu krizi a je to pochopitelné. Takže já jsem vám k dispozici a pokud se na mě obrátíte, já vás propojím a mohu se účastnit těch jednání.
Děkuji. Bezvadný, děkuji moc za ochotu, díky. Děkujeme a pokud máte další dotaz, tak určitě se přihlašte. Tak Lucie Sýkorová, prosím. Dobrý den, děkuji za slovo. Děkuji za organizaci této diskuze a já jsem z Evropského centra pro svobodu tisku a médií a chtěla bych se zeptat na tu oblast médií, která zatím také v tom národním plánu obnovy není přímo jmenována, přestože Evropská komise vyzývá opakovaně a zdůrazňuje, že tato oblast by měla být zahrnutá v těch národních plánech obnovy a podpořena z fondu obnovy. Tak chtěla jsem se zeptat, jestli s tím to nějak počítáte, s touto oblastí, nebo jestli jsou nějaké návrhy, jestli o tom jednáte. Děkuji, paní Sýkorová, poprosím paní náměstkyni. Tak, já děkuji za váš dotaz a je zajímavé, jaké spektrum dotazů se nám tady dneska schází. Je to opravdu inspirativní, bych řekla. Co se týče médií jako takových, tak v Národním plánu obnovy nejsou. Já si tady neuvědomuji, ale nejsem opravdu tady podrobně v této problematice logicky nějakým způsobem zainteresovaná, že by Evropská komise tohleto zdůrazňovala, ale bez pochyby to zdůrazňuje, nicméně ne v souvislosti asi s Národním plánem obnovy, protože my vycházíme z těch parametrů, které nám Evropská komise v tom nařízení, které k tomu je a samozřejmě i v dalších diskuzích, které nám dala a snažíme se dodržovat veškeré ta pravidla ve smyslu, co musíme všechno splnit, těch 37 klimatických, těch 20 digitálních, ale i ty takzvané country specific recommendations, které vlastně za poslední dva roky Česká republika dostala. A teď se omlouvám, nejsem si vědoma, že zrovna směrem k České republice by tento apel na Národní plán obnovy byl. Můžeme samozřejmě zase, jsem k dispozici pro nějaký kontakt a můžeme tohleto téma otevřít. Nemyslím si, že by to byl zrovna Národní plán obnovy, kdo by to mohl pokrýt. Nicméně jistý aspekt Národní plánu obnovy je, a já jsem ráda, že se hlásí pan náměstek Petr Očko, který v komponentě, kterou garantuje, tak tento aspekt má a já ho poprosím o komentář. Jo, děkuji za slovo, dobré dopoledne všem. Já jenom právě jsem chtěl přesně, jako už paní náměstkyně to trošku naznačila, že přece jenom bych asi to možná přesně, že tam něco je. Jednak je tam ta aktivita, která má zkratku EDMO a to je vlastně podpora boje proti dezinformacím právě jako v mediálním prostoru, navazně na tu evropskou iniciativu, právě na tu iniciativu Evropské komise, která má právě tuhle zkratku, to EDMO. A pak vlastně jsme ještě trošičku rozšířili aktivity v rámci programu, který už běží, ale který bychom v té nové fázi chtěli financovat právě z velké části z Národního plánu obnovy, protože právě to v té nové verzi bude odpovídat těm prioritám. A to je program Czech Rise Up, ten je taky v komponentě 1.4. Takže vlastně program Czech Rise Up by měl v jedné své části podporovat, řekl bych, nová jakoby řešení nebo no, nové modely vlastně i pro, jak to nazvat, pro, řekl bych, nové modely digitálního fungování médií, tak abych to řekl asi nejlépe. Takže to je jedna část toho programu Czech Rise Up. Není to teda jediná priorita toho programu Czech Rise Up, protože ten má obecně přispívat k inovačním řešením, které mají podporovat vlastně tu odolnost ekonomiky, ale toto tam je. Takže aspoň tyhle dvě aktivity bych považoval asi za vhodné zmínit v tomhle kontextu. Děkuji za doplnění náměstku ministra průmyslu a obchodu pro digitalizaci a inovace Petru Očkovi. A pokud je další dotaz, paní Sýkorová, předpokládám, že jenom se zapomněla odhlásit, že už jsme jí odpověděli. A poprosím tedy o dotaz Ivana Ševčíka. Dobrý den všem. Já bych rád vystoupil velmi stručně za asociaci lesnických a dřevospracujících podniků. A můj komentář nebo doporučení se týká zvýšení nebo možnosti zvýšení spotřeby tuzemského dřeva v rámci veřejných zakázek. My v této oblasti jednáme již delší dobu se státní správou o tom, aby vznikl vládní závazek, který by pomohl motivovat zvýšení spotřeby
a využití dřeva ve veřejných zakázkách, tak jak tomu je i v ostatních zemích Evropské unie. Tady tento bod souvisí s Green Dealem nebo se zelenou dohodou, kdy jsou stanovené poměrně ambiciozní cíle v oblasti snižování uhlíkové stopy a dřevo jako vlastně významný obnovitelný materiál je vynikajícím nástrojem ke splnění tohoto cíle a odpovídá to i těm environmentálním cílům, které zelená dohoda stanovuje. Takže v rámci Národního plánu obnovy jsme nenašli velký prostor tady pro řešení tohoto cíle a této možnosti, abychom chtěli doporučit při tom dalším zvažování v rámci těch připomínek, kdyby se k tomu se mohlo vrátit. Děkuji. Děkujeme a poprosím paní náměstkyni o reakci. Tak děkuji za váš dotaz. V každém případě není úplně jasná souvislost s Národním plánem obnovy, ale chápu váš problém a děkuji, že se na to ptáte i tady. My s ním nepočítáme v Národním plánu obnovy. To neznamená, že se nedějí další aktivity a já poprosím pak kolegu pana náměstka Muřického, aby to okomentoval za rezort průmyslu, ale samozřejmě je to zase na pomezí a intenzivně spolupracujeme s kolegy z Ministerstva zemědělství, tak pokud budou chtít také okomentovat tuto problematiku, tak samozřejmě budou mít prostor. Pan náměstek Muřický, jestli je tady, tak prosím o reakci. Dobrý den, jsem velice stručný. My jsme v kontaktu s panem ředitelem. Tenhle ten problém je, bych řekl, širší. Přiznám se, že pandemická situace možná upozadila naléhavost toho řešení. Týká se to veřejných zakázek, tudíž Ministerstva pro místní rozvoj. Tyto záležitosti Ministerstva životního prostředí, uhlíková stopa a i zmíněný koncept, jak tam máme ozvěnu. Já chci říci, že slibuji, že my jsme některé kroky udělali. Ono se to dá dělat i dobrovolně, to znamená, že se dobrovolně různé subjekty, nejenom státní entity, ale i třeba samosprávy, ale i soukromí investoři zaváží, že určitou část v té stavbě či nějaké jiné činnosti bude obsahovat dřevní hmota a dřevo. A to je asi jedna z cest. A druhá je mimo dobrovolného závazku udělat nějakou legislativní povinnost tuto věc mít. Některé státy v severní Evropě to tak mají. Takže aby dál nezdržoval, my se tím budeme, slibuji, dál zabývat a musí se to řešit komplexně. Děkuji. Děkuji náměstku ministra průmyslu a obchodu pro průmysl a stavebnictví Eduardu Muřickému. A další dotaz, který tady vidím, je od Jiřího Dejmka. Tak pane Dejmku, máte slovo. Jiří Dejmek, dobrý den za České dráhy. Poprosil bych jenom, jestli se slyšíme. Ano, slyšíme. Tak, já bych se chtěl zeptat, sledoval jsem, jakým způsobem byl průběžně připravován Národní plán obnovy. V té konečné variantě, pokud jsem to správně vyhodnotil, došlo vlastně k vypuštění investice na obnovu železničních vozidel v elektrické trakci pro regionální dopravu. Stejně taky k vypuštění podpory na železniční vozidla na alternativní pohon. Chtěl bych se zeptat, jestli je nějaká vize nebo nějaká koncepce, zda tyto aktivity budou podporovány právě v rámci nějakých jiných programů, po případě nějaký komentář, proč nebyly zachovány aspoň částečně v tom Národním plánu obnovy. Moc děkuji. Děkuji a poprosím paní náměstkyni. Tak byť je Ministerstvo dopravy náš sesterský rezort, tak úplně na ty detaily si netroufnu, takže bych poprosila, pokud je s námi ještě připojen pan ředitel Sosna nebo někdo z jeho kolegů z Ministerstva dopravy, aby zareagoval na tento dotaz. Tak dobrý den všem, Luděk Sosna, Ministerstvo dopravy. My jsme si vědomi té situace, která není úplně jednoduchá kolem kolejových vozidel, a předesílám, že to není pouze o tom, že došlo k redukci té částky, která byla směřována směrem do kapitoly nebo do komponenty 2.1 udržitelná bezpečná doprava. My jsme velmi zvažovali, jakým způsobem toto uchopit, aby nedošlo k nějaké zásadní deformaci v rámci trhu. Je tady si potřeba uvědomit, že v rámci RRF ty peníze jsou relativně rychlé.
my je nazýváme jako rychlé evropské peníze, ty další fondy, které dnes jsou k dispozici, tak přece jenom mají ten přesah delší a tady je tlak a ambice mít zavazkované ty aktivity do konce roku 2022 ze 70% a do roku 2023 ze 100%. A samozřejmě ty vozidla je potřeba nějakým způsobem zadat, vyrobit, připravit a to za závazkování tady tedy znamená nějakou časovou relaci. Není to akce tedy rychlá, která by dnes byla už připravována, i když vím, že v Českých dráhách samozřejmě běží některé tendry na do výrobu vozidel, respektive na jejich objednání. Samozřejmě je potřeba brát i v úvahu určitou potřebu notifikace z hlediska nedovolené veřejné podpory, protože tak, jak dneska třeba dálková doprava objednána ze strany ministerstva dopravy, tak se soutěží konkrétní linky v konkrétním čase, jsou tam nějaké konkrétní požadavky na vozidla a v okamžiku, kdy přijdeme s touto podporou někde z boku, tak samozřejmě ty jednotlivé soutěže na ty linky určitým způsobem deformujeme. Velmi podobná je situace i u krajů, kde spíše jsme přemýšleli o tom, že by větší částka byla v těch předchozích verzích, to tak bylo, že jsme to zvažovali, že by byla určena pro regionální dopravu, ale vidíte sami na trhu, že postupem času ty kraje také poměrně extenzivně soutěží, není to o přímém zadávání, čili v tomto je potřeba určitou opatrnost. My se nad tím budeme ještě zamýšlet, jakým způsobem podpořit obecně kolejová vozidla, ať už v oblasti dálkové dopravy, regionální, osobní, anebo to může být i o vozidlech týkající se hnacích vozidel, to znamená lokomotiv. Ale v tuto chvíli vám nedokážu říci, jestli bude vymyšlen ze strany ministerstva dopravy nějaký titul, který by dokázal saturovat poptávku dopravců po nákupu vozidel, respektive po rekonstrukci stávajících vozidel. To téma není jednoduché a bude vyžadovat ještě další debatu, ale tuto chvíli, tak jak je RRF koncipováno, to znamená, jsou to nějaké rychlé evropské peníze v kontextu toho, co jsem uvedl, se tam ta částka a tato příslušná alokace neobjevuje. Dámy a pánové, pokud tady už nemáte žádnou další otázku. Pan Hanku. Teď ještě rychle projíždíme a vidíme jeden dotaz, tak prosím, pane Hanku, povídejte. Janku. Dobrý den, tady Janku. Tak já jenom na závěr samozřejmě se připojuji k předřečníkům a poděkováním za ten heroický výkon a mravenčí práci s Národním plánem obnovy. Já jsem jednak tu za Unii horských povolání, jsme současně členem i České unie cestovního ruchu, která obdržela už i ty první verze, kde se samozřejmě už v úvodu vlastně deklaruje, že to nástroj pro oživení a odolnost ekonomiky s cílem pomoci napravit bezprostřední hospodářské a sociální škody způsobené pandemií. Já jenom navazuju na kolegu Jiračku a na kolegyni Havrdovou, že nám tam opravdu nějakým způsobem absentuje ten cestovní ruch a sport, byť je třeba kultura tam zahrnutá, přesunula se z pilíře 1 do pilíře 4 s alokací 4%. Chápu, že určitě nelze uspokojit úplně všechny, jak poznamenal pan ministr Havlíček už v úvodu, a že stovky dílčích projektíků samozřejmě nemohou naplnit tu celkovou vizi, ale ty klíčové sektory, které jsou nejpostiženější, tak prostě nám tam nějakým způsobem citelně absentují. A já samozřejmě nechci opakovat, co už tu bylo řečeno, čili úplně souhlasím s oběma kolegy, ale tím, že zde není vlastně pan náměstek Kupec, který ze začátku byl připojený a nemůže nám odpovědět, tak bychom rádi znali nějakou odpověď, jak vlastně oba rezorty MPO a MMR hodlají vlastně uchopit tu obnovu cestovního ruchu a sportu, protože ten cestovní ruch není jenom o tom ubytování, jak zmiňovala paní náměstkyně, že jo? Tam jsou samozřejmě i ty lanovky, které zastupuje kolega, což je bezemisní doprava, cyklostezky. To teď nemá cenu rozvádět, jen jsem chtěl poprosit třeba paní náměstkyně, jestli by bylo možné třeba nějaké společné jednání potom se zástupci MMR a MPO na toto téma cestovní ruch a sport, eventuálně to spojit, aby to bylo efektivnější. To já nám připomínám z důvodu, že pan náměstek tady není a nepodařilo se nám teda dostat odpovědi. A to je vše. Děkuji moc za prostor a za slovo. Děkujeme za dotaz, pane Janku, a poprosím paní náměstkyni o reakci.
Tak děkuju. Já samozřejmě jsem připravená tady na to. S panem náměstkem Kopicem jsme velmi často v různých tématech v kontaktu, takže já samozřejmě se na něj dneska obrátím tady s tím, že to tady padlo opakovaně. Jsem pro sejít se. Samozřejmě Národní plán obnovy není jediný zdroj. Já jsem si jistá, že, a teď neznám samozřejmě detail, že například agentura CzechTourism vymýšlí a připravuje řadu nástrojů, jakým je podpořit cestovní ruch a Ministerstvo pro místní rozvoj také, ale je to spíš o tom si opravdu na to sednout a prodiskutovat, co z toho je pro vás relevantní, co není, co byste potřebovali ještě nad rámec toho, co kolegové připravují, a jsem pro, pojďme se potkat. Děkuji paní náměstkyni a ještě je prostor pro vaše dotazy. Já jenom stručně poděkuji paní náměstkyni. Děkuji moc. Tak další dotaz už nevidím. Dámy a pánové, je tedy zřejmé, že se dnešní veřejná debata k Národnímu plánu obnovy nachýlila ke konci. Moc děkuji všem, kteří jste se zúčastnili. Děkuji všem řečníkům, tedy ministru průmyslu a obchodu Karlu Havlíčkovi, náměstkyni ministra průmyslu a obchodu pro hospodářskou politiku a podnikání Silvaně Jirotkové, generální ředitelce Svazu průmyslu a dopravy Dagmar Kuchtové, předsedovi Českomoravské odborové organizaci Josefu Středulovi, místopředsedu Svazu měst a obcí a primátoru statutárního města Olomouc Miroslavu Žbánkovi a prorektorovi pro rozvoj legislativu a informační technologie Masarykovy univerzity Radimu Polčákovi. Moc všem děkuji, děkuji všem, kteří jste se zapojili do té diskuze, a ještě na závěr připomenu, že prezentace, která tady zazněla v úvodu, tak bude zveřejněna na webových stránkách k Národnímu plánu obnovy. Stejně tak dáme k dispozici takovou stručnou podobu Národního plánu obnovy formou e-booku, kde budete mít ty úplně základní informace. A věříme, že spolupráce bude pokračovat, protože, jak říkala paní náměstkyně, tak se dá čekat, že bude možnost Národní plán obnovy revidovat a bude možné zohlednit skutečné potřeby České republiky. A možná ještě, než vám řeknu úplně definitivní nashledanou během dnešního dne, tak ještě poprosím paní náměstkyni, jestli by chtěla udělat pomyslnou poslední tečku za dnešní debatou. Tak. Děkuji za slovo a já snad už jen poděkování za to, co tady nejenom dneska padlo, ale samozřejmě, protože jsme v úzkém kontaktu s řadou z vás, tak za tu kontinuální spolupráci a za ty diskuze i do budoucna, protože řada těch témat, které nejsou například tak intenzivně zmíněna z Národním plánu obnovy a jsou důležitá, tak je potřeba je dále řešit a my, ať už je to Green Deal, nebo jsou to jiná témata, tak jsme připraveni na tom spolupracovat a usilovat o to, abychom došli k nějakým závěrům a k akčnímu plánu například v tomto případě. Takže moc krát děkuji, děkuji řečníkům, děkuji všem účastníkům a přeji vám hezký zbytek dne. Můžete samozřejmě dále dotazy posílat i prostřednictvím toho webu planobnovy.cz. Budeme reagovat. Mějte se moc hezky a zůstaňte zdraví. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.